Tak, dobrý večer, díky, jste si všichni udělali čas a přišli. Omlouvám se za zpoždění, slyším na to, že z tohohle není dneska přímý přenos. Kdyby byl, tak bychom museli začít včas, protože není, tak můžeme začít později. No, tak pardon, odnesli jste to vy, ale já jsem chtěl, aby všichni se dostali dovnitř. Tak, já se jenom stručně zeptám, kdo z vás tady případně byl třeba na přednášce, která se týkala Lisabonu, jenomž tak na mě mávněte. Prima, tak vy možná budete zklamaný, ne protože to bude to samý, bude to o něčem jiným, ale ten koncept těch přednášek předchozích, jak Barcelona, tak Lisabon, byl založený na nějakým, řekněme, dlouhodobějším pozorování, jo, že 3 měsíce dneska dlouhá doba, a že prostě jako někde jste a na něco se díváte. Tohle bude takový rychlej průces v podstatě z auta, jo, Já jsem hrozně miloval takovou architektonickou francouzskou kancelář, která se jmenuje Periferic, která vydala několik knih a první se jmenovala InX a všechny fotky tam byly dělané ze staženého okýnka z auta jenom. Jakože vlastně vždycky zastavili, stáhli okýnko, udělali fotku a měli úplně geniální koncept kritiky toho, co vidějí, že vždycky před tu kameru dali palec jako buď takhle nebo takhle. A to bylo celý, jako, že tím vlastně dávali najevo to, co se s tou viděli. Tak, já vám ukážu takový průřez 4 dny tam, 21 dní zpátky. Takže, ale skoro se mi zdá, že obrazově to bude bohatší na cestě tam a méně bohatý na cestě zpátky. Filipa jsem dneska nechal doma, takže to uvidíte bez něj. A já to odhaduju na nějaký 2 hodiny, ale v těch odhadech jsem docela špatný. Nicméně, kdyby vás to kdykoliv přestalo bavit, tak prosím odejděte. Jako nikdo, tady se žádný hlavní vrata nezavírají a nikdo se neurazí a když strhnete lavinu, tak se taky nic neděje. A takže v pohodě, jo, kdykoliv. A jenom možná poznámka, že a jak ta přednáška z Barcelony, tak ta přednáška z Lisabonu jsou jak na stránkách kempu, jsou na, jako na Facebooku, tak na YouTube, to znamená, jako kdybyste si je chtěli v klidu znova pustit, tak můžete. A tím jenom chci udělat krátkou reklamu ne sobě, ale tomu, že snad skoro všechno, co se tady odehrálo, je natočený a je na YouTube. A jsou tam podle mě skvělé věci. Jsou tam prostě přednášky lidí ze zahraničí, vynikajících architektů. Co jsem se díval naposled, tak tuším, že přednáška Sou Fujimota má někde kolem 150 zhlédnutí. Jo. To je prostě jeden z nejlepších architektů na světě. Tady měl před půl rokem přednášku, ta přednáška byla skvělá. Jo. Nikdo ji neviděl na YouTube. Jo. Tak, kdybyste chtěli, jak se na ní podívejte, jako podle mě je fakt výborná. Jo. Já dneska ukážu od něho jeden dům, tak to ještě zopakuju. Ale nějak prostě tak teďka v takové době žijem, že se lidi nechtějí dívat na dlouhý záznamy na internetu v pohodě, ale jenom jako je to tam. Jo. Tak můžeme. Jo. A bude to taky rychlej průces. No. My jsme teda pobíhali nějakou dobu v Lisabonu a společně s Markétou se vždycky snažíme si vybrat takovou destinaci, aby se tam dalo dojet autem. Takže teď Markéta mluví o Izraeli. Už jsem to trochu zkoumal. Zatím nejschůdněji vypadá cesta trajektem do Libie. Odsud autem, ale takže tam ještě kladu drobný odpor, protože si tím nejsem úplně jistý, ale jako Barcelona byla úplně v pohodě, Lisabon už jako s tím tříletým synem už jako bylo trošku dál. A tak uvidíme Izrael, no, tak možná. A ta myšlenka je taková, že tam jsme letěli letadlem a byli jsme tam nějakou dobu. Potom já jsem poprosil svého kamaráda Janka Rubeše, jestli by se mnou nejel, on vždycky řekne, že jo. Tak my pak jako za 4 dny prostě jedeme Praha-Lisabon a tam jsem ho naložil na letadlo a zase zpátky jedu s dítětem a s manželkou, to jsme jeli nějakých 21 dní, no. Tak jdem na to. Jsme v Německu. Představte si, že prostě 2 kluci jedou autem, sice tam mají být za 4 dny, ale jako žádný jiný plán cestou moc nemají, tak takhle jedem a najednou se podíváme doprava a Janek říká, jako zahlédl jsem Concorde, je možné, že jsem zahlédl Concorde? Já jsem říkal, je možné, že jsi zahlédl Concorde? Říkal, tak odboč, tak jsme odbočili. To město se jmenuje Sinsheim a je tam muzeum, dá se říct asi technický muzeum, aut, letadel a vojenské techniky a všeho možného. A zavírají v 6 večer, my jsme tam samozřejmě jeli třeba o 7:30 nebo něco takového a není žádný problém, normálně jako zaparkujete, projdete bránou a ocitnete se v takovémhle světě. Ta brána je opravdu otevřená, tu jsme nějak nepřelízali.
a podíváte se na Concord a vlastně mě trošku mrzelo, že právě tady jsem se synem nebyl, protože celý je to založený na tom, že si vyjdete do toho letadla a dolů si jdete třeba to bogánem nebo něco takového, tak mě to připadalo úplně fantastický, jo, s dětma. Takže když se někdy budete... Já mám jednu takovou teorii, kterou jako některý lidi neradi slyší, jo, ale moje teorie je, že sousední státy jsou vždycky nezajímavý. Jo. Nemusí to tak být, jo, jako samozřejmě, že to tak není, všechny státy jsou zajímavý, ale jakože pocitově, když mi někdo řekne jakýkoliv sousední stát, tak jako dobře, ale když mi řekne ten stát, který je za ním, tak já úplně poukřeju, jo, jako Německo, sorry, ale Francie, to zní dobře, jo, nebo prostě Holandsko, Itálie, tomu všemu rozumím, ale Rakousko, takže jako já mám vždycky tendenci na těch cestách ty sousední státy jako projet. Že v Německu je to snadný, na dálnici jedete 180 a prostě za chvilku jste ve Francii. Ale chtěl jsem říct, že cestou jako je možný vidět zajímavé věci, tak tohle je jedna z nich. No. My jsme vyjeli, ještě jsme jeli přes Veselí nad Lužnicí, kde jsem cestoval pro dětskou sedačku a jinak jsme Českou republiku opustili asi ve 4 odpoledne a myslím si, že třeba před 10 jsme byli ve Francii a tohle je město, které se jmenuje Dol. Už jsme ho navštívili asi 3x na takovýchhle cestách. Je to rodiště Louisa Pasteura a je to prostě krásný malý město. A co mi na tom přijde skvělý, nebo proč my se tam skoro vždycky ubytováváme, je to, že když právě takhle přijedete pozdě večer, tak už nemáte moc energii se moc jako procházet a něco vidět. Takže když přijedete do města, který má třeba 100 000 obyvatel, tak jako skončíte třeba v nějaký hospodě nebo takhle, nejdete na nějakou jeho prohlídku, ale když to město má pár stovek obyvatel nebo možná pár tisíc obyvatel a můžete dojet úplně do centra a vyjdete ven, tak ujdete pár metrů a můžete si to město prohlídnout. Takže takhle my jsme se ještě večer prošli a je to zvláštní kulisa. Jste prostě v nádherném malém francouzském městě, který je celý kamenný a vlastně takhle kolem 10. 11. večer tam nepotkáte jediného člověka. A já se k tomu potom ještě vrátím druhý den nebo za dne, a myslím si zpáteční cestě. Ale já mám hrozně rád jednu teorii, která říká, že když je něco dobrý, tak je to dobrý i bez lidí. A to je zvláštní téma, jo? Jakože spousta blbých developerských projektů ukazuje ty projekty se spoustou lidí. Jo? Vždycky, že znáte to, ty vizualizace plných šťastných rodinek, kdy většinou prostě někdo skáče hvězdici, jo? Prostě odpaluje baseball, jo? Prostě vždycky se tam odehrávají neuvěřitelné scény jako na těch obrázkách. A jeden můj americký kamarád vždycky říkal, když tam uvidíš někoho, kdo třeba bojuje s historickým mečem, tak jako už se nedívej, co je zatím, je to úplně zbytečný. Jo? Jako prostě je to pouze snaha odvést pozornost od toho, že to, co je zatím, je úplně jako slabý. Jo? A vlastně obráceně je to podle mě skvělý. Jako obráceně, když tam jako nejsou žádný lidi, to znamená, nikdo se vás nesnaží jako a prostě odvést tu pozornost a tak, tak vlastně podle mě to znamená nějaký takový sebevědomý vyjádření. My tam nemusíme dávat ty šťastné rodiny, stejně je to v pohodě. A tenhle pocit já mám vždycky z nějakého takovéhle místa. Jo? Takže když to má lidský měřítko, já se tím procházím sám, je to z dobrých materiálů, fantastická grafika, že jo, prostě tak to má prostě svoji úroveň a nepotřebuju tam potkat jako 50 lidí, abych se cítil, že to je jako romantický, krásný místo. Tak Dol, no, doporučuji, je to taková ta značka na banánech, i když to s tím nesouvisí. Jo. A Dole se to píše. A takhle se můžete procházet prostě sami večer městem. Takhle je to ráno, to už je plný lidí. ale večer jako takhle, no, tak tohle je tak kolem 9. ráno. No. Tak, takhle jsme jeli dál přes centrální Francii, tam takový profesionální typ. Ve Francii, že o dálnice stojí nějaký peníze, ale častokrát, když si vyberete cestu, která není po dálnici a vezmete to přes středohoří, tak zjistíte, že ten čas není zas tak odlišný, jo? Že ten rozdíl je třeba, nevím, na 500 kilometrech hodina, jo? Což při takovýmhle typu výletu prostě zase není nic. Jo? Takže my nejezdíme po dálnici, když jedeme centrem Francie a zase vám to umožňuje, že zahlídnete třeba nějakou ceduli, značku, něco vás zaujme a říkáte si, tak se na to zajdem podívat, tak odbočíte 3 kilometry a najednou vidíte něco fantastického. Tak já jsem na jedné ceduli zahlídl tohle a říkal jsem si, to je nějaký divný, to je nějaký jako zbytečně tlustý most. Jsem říkal Jankovi, tam mají nějaký zbytečně tlustý most, pojď se na to podívat. Tak to je takovýhle most, jo. To je kanál nad řekou, že? Takže je to prostě uměle vybudovaný kanál pro lodě, který vede nad řekou Loárou. A
Tady budeme mít nějaký za chvilku technické informace. 1834 až 1838. Jo. A hloubka vody 2,3 metru, šířka 6. No, tak to už nějaká váha je. Jo. A ještě se k tomu vrátím teda zpátky. Když to vidíte v tom řezu, tak vidíte, že toho masa je tam prostě strašně moc, no tak tam je schovaná ta voda. No. A dobrý. Prostý tlak z kamene to vydrží hodně, to jako to není předepínaný železobeton, takže fakt pěkný. A mi se to strašně, nebo já to možná okomentuju teď a potom v průběhu už jenom vždycky řeknu, vidíte znova, jo? A že to nebudu už dál rozebírat. Já jsem po mnoha letech zjistil, že mi hrozně vyhovuje, když tam je hrozně málo věcí, jo? Kdekoliv. Že vždycky, když někde jsem a takže tady je most, na něm voda, pod tím voda, je tam zábradlí, který je tam pro mě lehce navíc, ale dobře, rozumím. A zatím stromy a nad tím nebe a jako do jistý míry to je tak zhruba vše a mně to úplně stačí. Jako, nebo mám se na co dívat hodně dlouho, kdybych chtěl. Jo. A můj kolega kdysi, asi musím jít asi blíž k tomu, že trošku. Jeden můj kolega tomu říkal vizuální lázně, jo? Nebo pro architekty to tak je. Jo? Jakože vlastně, a když tam není nic moc navíc, tak ne, to je krásný, ne? Tady je to širší, tam je to uší, jako co víc člověk potřebuje. Tohle je přesně ono. Jo? Takže prostě jedete autem a jenom si uděláte fotku z auta, takže černý asfalt, jo? Který jsem se naučil úplně milovat, to je fantastický materiál. Jo? Kdykoliv, kdokoliv řekne, že asfalt je blbý materiál, tak tomu podle mě nerozumí, to je skvělý materiál. A vy přeze mě nevidíte, že? Tak já vám uhnu trochu. A do toho prostě bílý čáry, a stromy a nějaký průhled dopředu a zase jako co víc byste potřebovali. Že? A tady jsme zase zahlídli takový most, jakože nakreslený na značce, tak jsme říkali, že se zajdem podívat, je městečko, který se jmenuje Confolence. A takhle jsme se podívali zase, jo, stačí toho málo. A tohle vypadá, že to je takový jako místní Karlův most pro pěší, samozřejmě přes to jezdí auta, plně v klidu. A mně se hrozně líbilo, doufám, že tam bude vidět, tamhle jeden kluk se vrací domů. A jako bylo to fantastický, jo, prostě takhle jako vám někdo jde, jak poslouchá Walkmana, jo, a takhle prostě jde. Takhle prostě jde přes ten most, jako je úplně jak nic, jo, protože předpokládám, že tak chodí od svých 5 let, jo, ale jako pak jako vykouknete, říká si OK. Tak já mám hrozně rád takovýhle konfrontace. Zase musím, až tam ne. Jo. A tady jsem si udělal fotku, já si několik posledních let si fotím malý domy, že vždycky, když vidím malý dům, nebo řekněme nejmenší dům v celém městě, tak mi vždycky připadá jako nejzajímavější v tu chvíli. A malý domy se málo podle mě brání a chrání a často podlíhají rekonstrukcím, které je zvětšujou z logických důvodů. Jednou jsem si začal dělat takový, jakože vždycky jsem si vyfotil malý dům a řekl jsem, že nad tím je ještě několik pater příležitostí, jo? Tak v Praze je toho hodně, ale a prostě malý domy jsou krásný. Tak a my jsme, takže vyjeli jsme, nevím, co bylo čtvrtek, tuším, a já jsem relativně spěchal, protože jsem věděl, že v pátek v 6 večer musím někde být. A že v pátek v 6 večer máme domluvený jako setkání, který nemůžeme zmeškat nebo nechci zmeškat. A Jankovi jsem neřekl jaký, což ho teda dráždilo. Jako jo, já jsem mu říkal, že v 6 někde musíme být a já ti prostě jako neřeknu kde. Ale jako bude to dobrý, tak prostě vydržel. A tak on se furt jako různě ptal cestou a já jsem mu říkal ne, jako to, já ti to povím až pak. A pak jsme dojeli a tak mě to samozřejmě nenapadlo, že jo, tak on okamžitě se hnedka podíval, že jo, do Google Maps, jako prostě, aby zjistil, kde to jsme, že jo, kvůli čemu tam jsme. A tohle je úplně, nevím, jestli to je úplně vidět, jako jeho výraz, je tam taky jako mírný znechucení, jo. Protože se vlastně obsal o tu kapotu a teď se na to díval a říkal, to nic není. Jo, jakože celou dobu čekal, že jedem za nějakou jako peckou, jo, kterou se prostě podívá jako zhora na ty Google mapy a hnedka bude vědět a řekne si jako super, jo. A jsem říkal, ty, tady pak jako nic není, to co děláme, jo. Já jsem říkal, vydrž, jo, tak prostě uvidíš, no. A šli jsme se podívat na takový dům, který jsme, tam asi vidím Lukáše, takže ten si to pamatuje možná, který jsme v roce 2004 navštívili a tehdy jsme ho navštívili takovým ilegálním způsobem. A mně se občas stane, že já navštívím něco ilegálním způsobem, to je poměrně jednoduchý, to třeba přelezete plot. Nebo tak.
takový jako prototypy architektů. Jo? Když třeba uvidíte, že je hodně věcí ve schránce, tak to znamená, že, že majitelé jsou nepochybně nadovolené. A my vždycky, co děláme potom, že když přelezeme ten plot, tak třeba jako máváme do bezpečnostních kamer, jako aby věděli, že jako v pohodě, že se rádi ukážeme, že nejdeme nic ukrást, rozbít, nebo něco, tak se jdeme jenom podívat. Tak takhle jsem se jako šel podívat na spoustu domů. Jo? Já jsem na to jsem lehce alergický teďka v souvislosti s Instagramem, že vždycky, když uveřejním nějakou takovou fotku, tak mě opravdu lidi píšou a říkají mi, jako... Už jsem to zmiňoval několikrát, tak se nezlobte, si to slyšíte znova. Jo. To je můj nejčastější způsob mojí komunikace je, že mi někdo řekne. Jo, hrozně hezký, ale nás by zajímalo, jestli je to jako otevřený i pro veřejnost, anebo jenom pro vás. Tak já vždycky říkám, jenom pro mě, to je jasný, ne? Jako kostel, pro koho jiného by to mohlo být, že? Prostě, tak já jsem chtěl říct, že prostě každý dům na světě je navštívitelný. Každý. Za nějakých prostě okolností a za ochotu nést konsekvence takového rozhodnutí. Si myslím, že tak se to dá říct jako nejlíp. Takže v roce 2004 já jsem tenhle dům navštívil a co do okolností v roce 2005 jsem takhle navštívil jiný dům. Ten se jmenuje Casa Malaparte, do dneška ho považuji za nejkrásnější dům, jaký jsem v životě kdy navštívil. A u toho je na Capri. A u toho domu mám zatím nesplněný sen, že by ho někdy v životě chtěl navštívit legálně. A u tohohle domu jsem to měl podobně. Jsem si říkal, navštívil jsem ho v roce 2004 ilegálně, rád bych ho navštívil někdy v budoucnu legálně. A letos se mi to podařilo. Ale to ještě Janek nevěděl. Tak my jsme prostě takhle vystoupili a ocitli jsme se u takovéhohle místa a tohle do jisté míry, když budu blíž, tak to možná bude lepší. A tohle je příjezdová cesta k tomu domu. A já bych si tak odhadnul, že je dlouhá tak 500 metrů, možná o něco víc. A vlastně je to podle mě nejlepší ochrana soukromí, jakou v životě můžete mít. Plot tam není žádnej, pes to taky žádnej nehlídá, žádná značka, žádný jméno, nic takového tam není. A ta ochrana spočívá v té velikosti, protože podle mě i takový lidi, kteří jsou docela jako odvážní, tak to vzdají. Jo, že jako jdete, ještě jako jedna zatáčka, druhá zatáčka, když ani za druhou už nic není, jo, tak se většinou lidi otočí a jdou zpátky. Jo. Že jako prostě málo kdo je ochoten jít pořád dál, ale když půjdete, tak to berte jako takový malý návod. Jo. Tahle přednáška není překládaná do angličtiny, tak si to snad můžu dovolit. Tak prostě normálně půjdete a dojdete. Jo. A tak my jsme došli jsme a sem, což je podle mě jeden z nejkrásnějších plaveckých bazénů, co znám. A je to opravdu na plavání, prostě dlouhý přes 30 metrů určitě. A je to krásně jako umístěný takhle do krajiny, protože tamhle to jsou základy nějaký středověký tvrze a na základě těch základů oni dostali povolení tady něco takového postavit. A někdy na konci 90. let nebo na začátku kolem roku 2000. A bylo jako lehce pršelo, vy opravdu nic jiného nevidíte, neslyšíte, je to jako nádherný. A když se řekne bazén na zahradě, že jo, tak já myslím, že si každý něco představí, ale nevypadá to takhle. Že jo. A myslím si, že to vždycky jako vypadá, jako, že to je prostě jako vizuálně nepatřičný do toho místa. A tady si to představte, že to je ještě jako bazén vedle opravdu prostě středověkých základů. Jo. A podle mě dobrý. Jo. A my jsme tam šli kvůli tomuhle. A tohle je rodinný dům, který mu se říká Maison Floirac. Když dáte Maison Floirac do Google a případně ještě jméno architekta, což je Rem Koolhaas, tak se ta věc objeví. Je to dům z let 1994 až 1998. A pro mě je to jako pozoruhodný dům z mnoha různých důvodů. Já nevím, jestli teď mám prostor, abych vám je všechny vysvětlil, ale řeknu pár jenom věcí. Jedna je, že existuje fantastická filmařská dvojice, který se jmenují Béka a Lemoine. A měli tady na jaře přednášku a prezentaci svých filmů, který se jmenovali Homo Urbanus, jestli si na to některý pamatujete, takových těch 6 filmů z 6 různých měst, kdy 3 běžely vedle sebe. Ale oni jsou
jako skvělá dvojice. Ona má vystudovaný dějiny umění, on je filmař a společně natáčejí filmy o architektuře takovým způsobem, že bych řekl, že to byl trošku nezvyklý pohled na architekturu. A jejich webové stránky a jejich filmovou produkci najdete na stránkách livingarchitectures.com a tohle byl jejich první film o tomhletom domě a ten film se jmenuje Kohlhaas House Life a je to taková hra se slovem House Life, House Wife, protože hlavní hrdinkou toho filmu je uklízečka, která ten dům uklízí. A vy vlastně 60 minut můžete sledovat její pracovní výkon. A do jisté míry a uvidíte dům, který je úplně plný nejrůznějších defektů. Jo. A minimálně z jejího pohledu, ono teda nejenom z jejího pohledu, že do toho domu zatýká, jo, prostě schody jsou zrezavělý, všechno možný, ale vlastně vidíte, jak ona stahuje záclonu, která je dlouhá 50 metrů a snaží se ji nějak chytit. Jo, vlastně. A já jsem si tam tehdy uvědomil opravdu, že skoro tyhle lidi mají být součástí nějakého projekčního týmu, ty, který se o to následně starají, protože vám k tomu spoustu věcí řeknou. A dneska doopravdy už se to do jisté míry i děje. Já jsem teďka navštívil v Paříži dům, kde součástí projekčního týmu byla opravdu firma, která následně ten dům bude udržovat. A takže ten film vám doporučuji, Kohlhaas House Life. A oni tady měli prezentaci a já vám možná jenom krátce řeknu, jak proběhla naše návštěva. Ta proběhla tak, že teda oni tady, já jsem s nima moderoval nějakou diskuzi tady a druhý den oni říkali, že by se chtěli podívat po Praze. A tak já jsem říkal, že jo, že mám čas, že rád provedu. A takhle jsme chodili po Praze a teď v průběhu a jeden z té dvojice, Ila, se mě ptal a říkal, a jaká je současná v Česku hudba? A já jsem mu říkal, tak to já vůbec nevím, to jako, to není moje téma. A jako to se omlouvám, to jako o tom vím skoro nic. A řekl jsem takovou větu a říkal jsem, ale skoro bych si tipnul, že jako nemáme tady v současné české hudbě nikoho, koho vy byste mohli znát, jo? Jako, nebo jako, že bychom se o jeho tvorbě mohli bavit. Jo? A on říkal, ne, to není pravda, my jsme tady prostě s Luis byli na skvělém českém koncertu nebo koncertu české zpěvačky a tak jsme se o tom chvíli bavili a tak jsme zjistili, že to je Iva Bitová. A já jsem mu říkal, jo, tak to je jasný. A on říkal, tak co, ona ještě jako koncertuje? Já jsem mu říkal, jo, určitě. A já jsem říkal, já se můžu podívat třeba jako kdy, jo. A on říkal, no tak se podívej. Tak jsem se podíval, jsem říkal, dneska. A jako teď, já vím, bude následovat příběh, který možná bude znít neuvěřitelně, ale opravdu jako je pravdivý, jo. A já jsem říkal, dneska, no. A on říkal, aha, a kde? Tak jsem zase podíval, jsem říkal, tady. My jsme stáli na Betlémském náměstí a já jsem mu ukázal na Betlémskou kapli. Jo. A on říkal, A od kolika? Jo? A já jsem říkal, a od 7. A on říkal, no tak to je blbý, protože ta naše diskuze končí v 7. Že jo? A jsem říkal, to je v pohodě, to moderuju já, tak to můžeme zkrátit. Že jo? A on říkal, fakt, jo, to vyšlo. Jo? A jsem říkal, jo, tak to je z kempu asi jak 15 minut, takže jo, když skončíme 18.45, tak byste to asi v klidu dojeli, že jo. Říkám, A můžeš se podívat jako na lístky, to asi bude vyprodaný, že jo. Já jsem říkal, jo, můžu, no. Tak jsem se podíval, bylo to vyprodaný. A já jsem říkal, hele, tak se tam můžeme podívat teďka, nejsme tady, tak prostě ten koncert je za pár hodin, tak tam můžeme nakouknout. Jo, a zapomněl jsem nejpodstatnější část příběhu. Pár vteřin předtím jsem říkal, že Praha je specifický město v tom, že skoro každý zná každý. A on říkal, no, jo. Tak jsme se šli podívat jako vlastně k Betlémské kapli, tam bylo zavřeno. Jsem říkal, no tak nic, tak můžeš to večer vyzkoušet. Otevřeli se dveře, vyšel takový kluk vysoký, říkal, čau Adam. Já jsem říkal, čau Honzo. A jsem říkal, co tady děláš? A on říkal, organizuji takový koncert. A já jsem říkal, že ty jsi architekt, proč ty tady organizuješ koncert? A on říkal, no já jsem dělal školu do Nepálu a tam prostě jsem se seznámil s nějakýma lidma a přivezl jsem odsud jednu zpěvačku a to tady dneska bude vystupovat Ivou Bitovou. Tak jsem říkal, tak jo, a dva lístky bys neměl? A on říkal, jo, tak jestli vyprodaný, a když přijdou za 5-7, tak jo. Tak tohle proběhlo a když to proběhlo, tak mi Luis, což je ta ženská polovička z tohohle toho autorského týmu, tak mi napsala, že kdybych chtěl někdy navštívit jejich rodinný dům, tak můžu. Tak jsem říkal, tak jo. Tak to je on. A je to jenom na vysvětlenou.
Já, když jsem ten film viděl poprvé, House Life, tak jsem absolutně nechápal, jak někdo mohl do toho domu ty dva filmy se pustit jako a nechat je to natočit takovýmhle způsobem. A zvlášť, jak je to mohl nechat udělat Rem Koolhaas, který je sice jako hodně otevřený člověk, ale taky si docela hlídá jako vlastně prostě svůj nějaký veřejný obraz. A ten film se dá chápat jako docela jako drsná kritika jako toho architektonického výkonu. Jo. No a pak mi chvíli trvalo, než jsem pochopil, že to je její vlastní dům, že jo, takže jako ona natáčí v domě svých rodičů, tak ono to jde. Že jo. A mimochodem jim to strašně pomohlo, protože zatím následuje 20 skvělých filmů, který by podle mě ale nikdy nevznikly, nebýt tohohle toho prvního. No. Jakože udělat ten první je strašně těžký. Jakmile máte ten první a můžete ukázat, takhle my to děláme, tak se pak dokážete domluvit podle mě i na jiných filmech. A ty jiný vám doporučuji. Ten jeden je že, Moriyama House od Nishizavy, ten jeden je Infinite Happiness od Osmičky, od Big. Jo. Jsou to strašně zajímavé filmy, které ukazují architekturu z nějakého jiného pohledu. Tak jenom ve zkratce, tenhle ten dům je dům pro člověka, který si u nich objednal dům v centru Bordeaux a během toho, co si ho objednal, tak utrpěl vážnou autonehodu. A když utrpěl vážnou autonehodu, tak se ocitnul upoután na invalidní vozík a požádal architekty o navržení domu, který pro něho, jako pro člověka na vozíku, bude kompletně přístupný. A požádal o to dva architekty, tuším druhý byl Foster, a ti navrhli jednopodlažní dům, a tihle navrhli třípodlažní dům, ale navrhli ho se speciálním řešením, jak vlastně se s tímhletím handicapem vyrovnat. A ten dům je neuvěřitelně zajímavý po konstrukční stránce. A existuje takový skvělý inženýr a statik, který se jmenuje Cecil Balmont. A je to ředitel designu v kanceláři Arup. A ten kdysi vydal sérii různých knih a ta nejzajímavější knížka od něho podle mě se jmenuje Informal. Cecil Balmont Informal. A ta knížka je takový deník z jeho pohledu, kdy on z pohledu inženýra a statika a popisuje spolupráci s různými architekty. S Liebeskindem, Stirlingem, s Ben van Berklem. A podle mě ta nejzajímavější kapitola je věnována tomuhle tomu domu. A já to úplně miluju, ten záznam z toho deníku, protože to začíná tím, že Balmont říká, někdo mi volá, tak jsem to zvednul, je to Koolhaas, a ten hlas je vždycky jako absolutně přesvědčivý, plný nějaký urgentnosti a říká, okamžitě přijeď, potřebuju tě, potřebuju navrhnout rodinný dům na svahu na vinici u Bordeaux a potřebuju, aby ten dům lítal. Celý, přijeď. A on říkal, dobrý začátek. A opravdu vysvětlovali takové věci, že když uděláte dům, který chcete, aby takzvaně co nejvíce levitoval, tak takový jednoduchý řešení, že ty sloupy pod ním uděláte co nejtenčí. To je prostě od Corbusiera známý, to jsou starší věci, ale že zmenšujete a tak dál. Ale oni říkali, bohužel to moc nefunguje, protože vždycky to bude vypadat jak stůl, je to něco, co je podepsený ze spodu a když je něco podepsený ze spodu, tak to prostě nelítá. A takže jak to zařídit, aby to mohlo být podepsený jinak. A vymysleli takové řešení, že ten dům je podepsený dvěma nosníkama, jeden je nad domem, druhý je pod domem. Ten, který je nad domem, to je ten velký vazník, to jíčko. Ten, který je pod domem, je tady ta 50-tunová krychle, která je zakopaná do země. A na konci té krychle je táhlo, lano, který zabraňuje tomu, aby se ten dům nepřeklopil. Jako je to úplně jako neskutečný výkon, jako jo, který vytváří nějakou nestabilitu na místě. A nakonec ten dům se proslaví něčím úplně jiným. A je to třípodlažní dům, teda v podzemí má zakopaný důl jako technický funkce. V prostředku je obývací pokoj, který má prosklený stěny, který se dají otevřít, takže vy z něho vyjdete jako na nádherný pozemek a nahoře jsou ložnice. Takže tady je v podstatě taková úplně plynulá hranice mezi vnitřkem a vnějškem, jo, že vy používáte celý to přízemí, celou tu zahradu. A tady vidíte to táhlo. Jo. Takže ten dům je tam podepsaný na takovým strašně tlustým sloupu, který je obalený zrcadlem a je to válec, ale ta větší část toho domu je nakloněná teda na tu druhou stranu, takže má tendenci ten dům převrátit a vlastně jako vytrhnout ze země tady tu krychli, která tam je zakopaná. Původně si mysleli, že tam má být visící skála ve vzduchu, ale nakonec to nedokázali udělat a tento zátiž umístili pod zem. A mimochodem, Janek, když tam byl, tak prostě fakt o tom domě nic nevěděl a tak prostě si říkal, jo, rodinný dům a tak. Tak jsme se tady bavili tady o tomhle tom a ta majitelka říkala,
Jo, to by bylo docela dobře vidět na modelu, jo, tak až budete v New Yorku v MoMě, tak se na něho zajděte podívat. A jako sledovat ty Jankovy výrazy v tuhle tu chvíli bylo úplně fakt skvělý. Jo. Což jste říkala, že já říkala, no, nebo v Centre Georges Pompidou, tam ho mají taky. Jo. Tak je to tak, no, v obou těch institucích ho najdete. No a ten dům se proslavil touhletou věcí. Já jsem měl japonského vyučujícího v Amsterdamu, a který na tomhletom domě pracoval. A když jsme se představovali na začátku, tak já jsem mu říkal, že jsem ze Zlína. A on říkal, Zlín, to mi něco říká. A ještě chvíli říkal, jo, počkej. Není to takový to město, ze kterého jsme ukradli tu pojízdnou pracovnu? Já jsem říkal, tak asi jo, češ. A on říkal, jo, jak to prostě ten chlápek měl tu kancelář, která jezdila nahoru dolů, tak to jsme taky chtěli, tak jsme ji taky udělali. Že? A tak to je ono, jo. Tam je hydraulický výtah, a pracovna prostě 4x4 metry pro člověka, který tam v ní sedí, a ovládá ten výtah a jezdí nahoru dolů a pohybuje se v celém tom domě, aby ho mohl používat. No. A to je to táhlo takhle zvenku, takže kdybyste si přinesli pilku a tohle táhlo odřízli, tak to s tím domem nedopadne moc dobře. A, no a mně se strašně líbí, jak pak vypadá okolí toho domu, protože je to taková do jistý míry prostě jako neformální příroda, do které je občas vložená jenom takováhle věc. Zase se vracím k tomu minimu, jako do jistý míry tam není nic navíc. Je to nádherný. A když jdete fakt těch nějakých 500-600 metrů k tomu domu tím lesem, tou polní cestou, a pak přijdete k tomuhle a je to dům, který má svoje vnitřní atrium, dá se do něho vjet autem, ale vy vjedete pod tou zdí, jo, nebo tam vejdete z té zahrady tamhle skrz to, co připomíná sklad, co se budou otáčet na náplavce. A můžete se takhle pohybovat v tom okolí, tam vidíte různé odtokové kanálky ze spodu a zároveň dráhy pro závěsy, které určitým způsobem formují ten venkovní prostor, a kde si můžete udělat větší nebo menší míru soukromí. Ale, nejslavnější skleněný dům 20. století je rodinný dům Filipa Johnsona, který mu se říká Glasshouse, a je to takový jako malinký skleněný domeček, který je fakt kompletně prosklený až na koupelnu. A vždycky, když se objeví fotka toho domu někde v nějakém časopise nebo v knize, tak většina lidí se na to podívá a říká, o, tam já bych bydlet nechtěl, tam by se mi každý jako koukal do toho domu a tak, ale už jim nikdo neřekl, že ten člověk prostě vlastní park o velikosti kilometru čtverečního prostě a ten dům je uprostřed. Jo. A takže platí takový jednoduchý pravidlo, kdybyste náhodou někdy v životě něco chtěli stavět, když máte obrovský pozemek, můžete mít malý dům. No, já jsem potom ještě z toho udělal takovou jako Instastory, kterou pořád byste u mě našli na Instagramu, a shodou okolností, co se mi v životě nestalo, vyprovokovalo to podle mě tak jako třeba 1500 komentářů. Tak děkuju všem, jo, všechny jsem si je přečet ten večer, to byla zábava na několik hodin, a protože jsem tu story jako poskládal akorát tak, že jsme se nikoho na nic neptali a jdem to navštívit, jo, vlastně. A což teda jsme udělali v tom roce 2004, ale letos už ne. A takže celý je to takhle odvyprávěný a končí to, jakože jdem dovnitř a až potom setkání s paní majitelkou, jo. Ale což je bezvadná ženská. A dala nám skvělý tipy na to, co v Bordeaux ještě následně vidět. Nabídla nám přespání a to jsme odmítli, protože jsme se chtěli pojít do města. To tady otvírá okno zrovna. No, takhle točí a asi za podle mě takových třeba 50 otoček se ten beton poprvé pohne. A poté jako opravdu se dokáže otevřít úplně. Jinak jak my jsme tam strávili lehce přes 2 hodiny a jak pro mě to bylo vlastně do jistý míry takový, já nevím, jestli to nevyzní blbě, jo, ale jako lehce nesnesitelný, protože tam bylo 1001 detail, kde na každý z nich jste se mohli dívat 10 minut a vlastně jste věděli, že na to ten čas nemáte. Jo. Takže jako jenom tak skenujete prostě a víte, že to nestíháte. Jako vlastně, je to úplně frustrující, jo, kdy jste dole ve sklepě a teď prostě vás tam zaujme vás tam taková židlička. Jo. Jsem si říkal, to je jako pěkná židle. Jo.
A ona říkala, jo, to tady byla taková paní na návštěvě a prostě ta říkala, že to je moc hezký a že prostě, že jako jestli by mohla poprosit, takže by navrhla sama židli, kterou by mi poslala a že by si pokládala za čest, kdybych si jí do toho domu dala. Jo. A tak tady takhle vypadala. Jo. A Kazuo Sejima, no. A nejslavnější japonská architektka. Tak, tak jo, no, tak jí Kazuo Sejima udělala židličku, která tam je, je moc pěkná. Tak, tak opouštíme tenhle ten dům, na kterém jsme vyčerpali půlku téhle přednášky tohle je Bordeaux. Bordeaux je nádherné město, vlastně vybudovaný z kamene. A my jsme se tam měli podívat na tohleto. A jsem si úplně říkal, jako, že člověk za život prodělává nějaké proměny. Se vám to pak pokusím vysvětlit. A mě tohleto extrémně zajímalo. A je to práce francouzské dvojice, která se jmenuje Lacaton Vassal. A tohleto je držitel letošní nejprestižnější ceny za architekturu, která se uděluje jednou za dva roky. Jmenuje se Mies van der Rohe Award. A je to opravdu prostě jako cena, kterou nechci být skeptický, ale v Česku asi hned tak někdo nedostane, vzhledem tomu, že na ní nebyl nominovaný za posledních 15 let, a to těch nominací bývá desítky. A mě tahle ta věc jako strašně zajímá, protože ve velkém měřítku je poprvé uplatněná jejich strategie, kterou vymysleli už před mnoha lety, a té strategii se říká plus, a je to způsob rekonstrukce panelových domů. A tohle to je rekonstruovaných 530 bytů na sídlišti v Bordeaux. A já vám ukážu, co tomu předcházelo. Tohle to je věž v Paříži z roku tuším 1959, 60, 61. Vlastně původně krásný dům, jo, jako takový jako solidní, strohý, bytový, věžový dům na okraji Paříže, který mu se říká Bois de Prêtre. A takhle ho dokázali Francouzi zrekonstruovat na konci 80. let. Já vždycky, když tu fotku vidím, tak si říkám, že ten náš časový posun je zhruba těch 30 let. Jo, že jako myslím, že tady zhruba teď někde jsme, jo, a tak oni tam byli fakt v tom roce 88, dneska oni jsou někde jinde, je otázka, jestli my tam někdy budeme, ale můžu uvést pár důvodů, proč si myslím, že ne, ale jako je to prostě pro mě takováhle zajímavá časová stopa. Takže ten dům, co vypadal teda takhle, takhle vypadal na konci 80. let. A je to dům, který, tak jak to častokrát ve Francii bývá, je ve vlastnictví buď státu nebo města, tady města Paříže, a ty jednotliví lidi, kteří tam bydlí, jsou tam nájemníci. A jednou začala taková úvaha, co s tím domem dál, že jako jeho životnost se trochu zkracuje a jestli by se měl buď zbourat a nahradit, anebo jestli by se měl rekonstruovat. A architekti spolu s dalšíma lidma udělali celou řadu analýz a z těch analýz jim vzešlo, že je výhodnější ho rekonstruovat. Jo? Že pořád ta nosná konstrukce má nějakou hodnotu, něco stojí, ten barák má docela dost pater, když byste to měli celý zbourat, celý znova postavit, takže se to prostě nevyplatí, takže by bylo dobrý ho rekonstruovat. A udělali takový dlouhý dotazník, takový průzkum, co by si tak ty lidi přáli, jako ty nájemníci. A když to všechno potom sečetli a vydestilovali, tak jim vyšly tři věci. Skoro všichni říkali, že by chtěli mít větší byt. Všichni říkali, že by chtěli platit méně peněz za energie, a jako za elektriku a za teplo. A ještě říkali, že by chtěli mít jako trošku víc světla a lepší výhled, protože ten dům je relativně vysoký, je na okraji Paříže, ale Paříž je charakteristická tím, že tam je výškový limit 35 metrů vlastně v té centrální části, takže ten výhled je velmi dobrý a opravdu ten výhled je vlastně do jisté míry jako skvělý, takže by bylo dobrý ho využít. Tak oni si sedli a říkali, OK, takže větší byty, lepší výhled, nižší náklady na energie. Jo? A říkali, to by asi šlo, ne? Jako proč ne? Jo? Jako to jsou jako všechno tři jako legitimní požadavky. Pojďme se bavit, jakým způsobem toho dosáhnout. A to, co udělali, já vám to tady neukážu, ale udělali jednaku jedný mock-up jednoho toho bytu. Vybrali si jeden byt podle mě jako třeba v šestém patře. Ten jeden byt opravdu takovýmhle způsobem rekonstruovali a brali tam všechny ty jednotlivý nájemníky a všichni řekli, to chcem. Jo, všichni se na to začali podívat jako jedna ku jedný a říkali, jo, jo, takhle. A takže v čem to spočívá? A ten návrh jako takhle vypadaly jednotlivý prostory v tom domě, tohle je v přízemí nebo prostě v bytě a takhle prostě to je následný a ta myšlenka je strašně primitivní. Ta myšlenka říká, a
Naprostá většina paneláků má kolem sebe docela dost volného prostoru. Schválně se někdy podívejte, nakreslete si půdorys a černobílej švarcplán, zjistíte, že na sídlištích je pokrytých zhruba 15% barákama a 85% není. Je teďka jedno, jestli je to silnice, park, jo, prostě nebo cokoliv, ale nestojí tam dům. Tak oni říkali, když se podíváte na bezprostřední okolí každého paneláku, tak ve většině případů zjistíte, že tam nějaký místo je. Jo. Takže říkali, OK, takže zvětšit se to dá. Jo. A takže jako, když chcete větší byt, tak my vám ho zvětšíme. A zvenku k tomu domu, ze dvou stran, někdy ze tří, někdy ze čtyř, většinou ze dvou, přistavili venkovní samostatné konstrukce ve formě loďí a balkónů. A druhý způsob je to snížení energetické náročnosti. A nejlepší tepelná izolace, vzduch. No, to není náhoda, že na zimu prostě že jo, víc vrstev a mezi tím vzduchová vrstva. Takže oni si řekli, když přidáme ještě ovou fasádu navíc, tak tomu pomůžeme. Takže vyměníte starou fasádu, uděláte vzduch, uděláte další fasádu vlastně krycí a zase ještě uděláte balkón. Takže to je to zvětšení a zároveň snížení ty energetické náročnosti. A když předěláte tu fasádu, tu, která původně byla v líci, tak to je velký rozdíl oproti většině našich panelových domů. Většina francouzských panelových domů nemá fasádu nosnou. A když nemají fasádu nosnou, tak si s tím můžete udělat v podstatě cokoliv. Do jisté míry můžete ji výrazně prosklít, když na to použijete současné materiály a tak dále. A tohle to opravdu udělali. Takže tohle si představte jako půdorys panelového domu, že jo? To oranžové je to, co k tomu přidali. A takhle to vypadá prostě ve výkresu. Takže tamhle nahoře vidíte původní fasádu s malejma oknama, která je přeškrtnutá, je nahrazená novou fasádou, která má prostě velký kusy skla, které jsou pojízdný. Potom máte tu loďi, potom máte další fasádu posuvnou, potom máte balkon, potom máte zábradlí. A takže z toho domu, který vypadal takhle, se postupně stalo tohle. A když ho dneska takhle uvidíte, tak budete mít pocit, že to je normální, slušný, prostě současný, nový dům, jo, bytový, prostě, který má nějakou svoji úroveň, estetiku. A myslím, že vás moc nenapadne, že to je rekonstrukce a že to předtím vypadalo jinak. No a jasně, tak jeden vlastník u nás, 80 vlastníků, že jo. A jestli vás zajímá, jak probíhá takový domlouvání, tak jestli to neznáte z vlastní zkušenosti, tak vám strašně doporučuji divadelní představení Vosto 5, který se jmenuje Společenstvo vlastníků a odehrává se na Masarykově nádraží. Teď máte podle mě nejvyšší čas si zarezervovat vstupenky na podzim, a jinak je vyprodáno jako v podstatě dlouho dopředu, takže když se podíváte na webové stránky Vosto 5, tak to tam najdete, je to už září, říjen, listopad, prostě program. Je to fascinující vidět takovou schůzi Společenstva vlastníků. A řekněme, že 2/3 toho divadelního představení se smějete a v poslední třetině vám ten úsměv dost stuhne. Jo? A že ono už to jako moc jako humorný není, když si člověk uvědomí, jaký to má konsekvence. Co miluju na tomhletom projektu, je to, že je vlastně úplně jedno, jak vypadají interiéry těch bytů. A to vůbec nikoho nezajímá. Jako nikoho nezajímá, jako, kdo tam má jakou sedačku, jaký obraz a tak dále. Tam má, kdo chce, co chce. Je to každýho věc. Jo. Ale ty společné kvality dostali všichni. Takže tohle to je Paříž a pařížská realizace zpřed mnoha let. A tohle už je Bordeaux. A vlastně ta stejná strategie je uplatněná teda ve velký míře. Ale vidíte, že ten princip je v podstatě totožný. Tamhle vidíte, jak to probíhá ve stavbě, když probíhá to oblíkání toho starého domu. Tady je to vidět na nějakých principech, že jo? Takže šedá je přidaná. Vidíte původní stav, tamhle tu sekci vidíte na půdorysu celého toho domu. Mimochodem Miroslav Šik, že jo, výborný architekt českého původu, který působí ve Švýcarsku, tak 30 let se věnuje navrhování domů, bydlení a říká, za tu dobu se neuvěřitelným způsobem zvětšily nároky lidí na venkovní velikost balkónu a loďí. On říká, začínal jsem na 2 m2, dneska jsem na 16 v průměru, jo, jako vlastně a je to jeden ze způsobů, jak lidi udržet ve městech a jako vlastně poskytnout jim tuhletu kvalitu. Tak a tohle jsou už moje záběry z Bordeaux a ze země, kde mě zajímalo vlastně, jak vypadá i to okolí těch domů a jaká péče se tomu věnuje vlastně tahle ta úprava. A takže tady vidíte to rozšíření relativně malý, jako jenom o loďie, ale
z druhé strany že jo, výtahy, jako prostě, které tam předtím nebyly, a úpravy toho venkovního prostoru. A zase se vrátím k tomu minimu, a jako mně to přijde nádherný. Jo, a přijde mi to jako úplně adekvátní ty situaci, když se člověk podívá jako na tu grafiku, na ty čísla těch domů, jo, jako vlastně na tu péči, na ty okolní prostory. A chci vás upozornit speciálně na jednu konkrétní věc, jak vypadá taková priorita pěších, který vycházejí ven z toho domu, tak vycházejí ven bezbariérovým způsobem a vlastně takovouhle betonovou rampou, která vám přetíná vlastně parkování a docela jako jednoznačným způsobem, že jo, prostě tak, aby když tam opravdu jedete autem zaparkovat, tak ono zpomalíte, jo, on je tam i takový mírný skok, jo, vlastně a tak. A tak mně to přijde, že jako se tomu někdo věnoval, přemýšlel nad tím, nejenom nad těma jednotlivýma dispozicema, ale nad těma úpravama toho okolí, no. Tady jsem byl jednou svědkem jednání na magistrátu na téma lavička na náplavce, jako, že to ne, to je moc drahý a to, jo, jako prostě, že takovýhle prostor si takovouhle lavičku nezaslouží, tak v zásadě se jedná o takovouhle. No, tak. Tohle je novostavba, ale na stejném sídlišti od stejného zadavatele, na stejných principech. A jenom jsem tamhle to vzadu je rekonstrukce zase součástí toho sídliště, ale na tomhle jsem chtěl lustrovat jiný příklad, který mě přijde fantastický. A tady je, že to je kvádrový dům, železobetonový skelet a podobný principy s fasádou, ale tady jsme na jejich komunitní zahradě, která je na střeše parkování, který tam je udělaný dodatečně. To znamená, to parkování tam bylo vždycky, ale dodatečně je tam udělaná tato nízká konstrukce. A na její střeše si můžete něco pěstovat a parkujete pod tím, parkujete pod střechou a vlastně najednou se nedíváte na to parkoviště a díváte se na tu zahradu a Janek je fascinovaný slepicema, že prostě, ale opravdu takové věci tam jsou. No. A mně se strašně líbí jeden takový detail, který vám ukážu za chvilku, tohleto. To je prostě původní lampa pouličního osvětlení, že jo? Pro kterou musíte vyfíznout díru jako v podlaze té garáže, abyste ji tam mohli udělat, že jo? Že s tou lampou hýbat nebudete. Jo? Tak. Jo, takže to je půdorys toho domu. A tohle to je ještě to venkovní parkování. A takhle to vidíte tady v přízemí a to je to jeho nadkrytí, nad kterým prostě všichni ty lidi mají prostě svoji zahradu. No. Není to tak složitý, jo. A je to prostě úplně primitivní železobetonový montovaný skelet. Široký pavlače, tak aby opravdu jako na těch pavlačích jste si mohli dát nějaké svoje věci a mohli tam trochu pobývat a když prší, jak tam jezdíte na odrážedle a tak, tak to se opravdu dělo. Tak. No a od paní majitelky rodinného domu jsme dostali tip na tuhletu stavbu. Já jsem tak jako pasivně vlastně o ní věděl, ale nějak mě to úplně netrklo, že to je tady a ona říkala, to musíte vidět, zajďte se podívat. Tak jsme se zajeli podívat a to je fotbalový stadion. Jo. A je to zároveň stadion na fotbal a na rugby teda, ale primárně je to stadion určený pro místní fotbalový klub, pro Girardin Bordeaux. A já prostě vlastně vám dám takový úkol jednoduchý, jo. Zkuste si zapamatovat, jak ten stadion vypadá a zkuste vystoupit na tramvajové zastávce stadion Sparta. A strávte tam 2 minuty na té zastávce a dívejte se na ten stadion Sparty. Jo? Jenom jako s vědomím jako vlastně tohohle toho obrazu. Jo? A nic víc po vás nechci. Jo? A já jsem nedávno měl takové povídání na Radio Wave a oni z toho udělali titulek, který se jmenoval Všechna sportoviště jsou krásná, jenom stadion Sparty vypadá jako držák na reklamu. A to mi vyprovokovalo twitterovou komunikaci s marketingovým ředitelem Sparty Praha. A vlastně to bylo docela zábavný, ta komunikace. Jo? A on říkal, že se zabývá, jako já jsem mu popsal, co mi teda lehce vadí a on říkal, že tomu rozumí, ale že se zabývá jinýma prioritama. A že ty priority jsou občerstvení, Wi-Fi, ozvučení a časopis. A čemuž rozumím, kdyby, ale vlastně jsem mu říkal, že by se mi líbilo, kdyby trošku přesměroval svoji pozornost jako nejenom na návštěvníky, ale i na jiný lidi. Jo? Že návštěvníků je třeba 12 000,
a těch jiných lidí je milion, jo, a že vlastně to, jak ten stadion působí na venek, tak podle mě něco jako znamená, jo. A mně to vlastně přijde fascinující, jo. Já když jsem prohlížel tohleto, což je práce dvojice Herzog Demeron, který budete znát jako autory Allianz Areny nebo rekonstrukce Tate Modern, a tak takovouhle fotku, když jsem někde ukazoval, tak jsem se lidí ptal, jako, co si myslíte, že je tohleto za dům, jo. Tak jako u tohoto záběru si nikdo netypnul, nebo skoro nikdo, že to je fotbalový stadion, jo, když to nevíte. A když na tím tak přemýšlíte, tak to je prostě jako chrám sportu, ne? Prostě ta bílá barva, něco společného, to má s antikou, jo, jako prostě má to nějakou velkorysost. Tam není nic navíc, jo, tam prostě nejsou žádný úplně zbytečný jako kraviny. Jo, a je to nádherný. A jenom se vrátím zpátky jako k té fotce. Tohle miluju, tady fakt není nic navíc, že jo. Prostě tam teče kanál a tady je vysoká tráva, tady jezdí tramvaje a tamhle je tohle. A Girardem Bordeaux to není žádný jako... To není Manchester United, jo. To není žádný takovýhle jako super tým, jo. Slavia s nima prohrála v semifinále UEFA v roce 96 docela těsně a to tehdy měli taky nejlepší formu. A za těch, mimochodem tady jsem skoro obrečel, takže jsme tam o jeden den minuli rozlučku Jardy Plašila a s reprezentační kariérou, která proběhla druhý den na tomhletom stadionu, protože on posledních 9 let hraje za Bordeaux. A já vím, že občas jako takhle rýpám a daň za to je, že čelím kolektivní nenávisti, a což opravdu čelím, protože si ty e-maily čtu někdy. A je to třeba nesrovnatelný s tím, co dostává Katka Šedá, ale něco taky dostávám. Ale jako když se na to člověk podívá, jo, tak mně to připadá, že to je jako, já nevím, jiný kontinent, jiný svět a díl, nebo teda jiný letopočet, jako jiný století, jiný sport, jako že prostě, a že to není jako... Pracovně jsem označil fotbalové stadiony v Česku za bufty, pivo, nenávist, jo, ale jako já tady ten pocit jako z toho takhle nemám. Jo. A přijde mi to vlastně strašně líto. A protože si nemyslím, že to je prostě automaticky o penězích a myslím si, že to je prostě o něčem trošku jiným. No. Tak tohle je záběr, jo, jsem vám stáhnul z Archdaily, ať víte, jak taková věc vypadá v nadhledu. A v jakým je to vlastně prostředí, že si někdo dal tu práci jako vlastně i s kultivací všeho tohodle, vysázel tam všude stromy a pak se ocitnete uvnitř a tam to vypadá takhle, jo. A tak se vrátíme k tomu minimu, že zelený obdélník s bílejma čarama a nic víc tam nepotřebujete, jo. A na ten se tam jdete podívat, jo, co se na něm odehrává. A to všechno ostatní je prostě v nějaký šedobílý barevnosti, kde není nic navíc a zhora prostě je modrý nebe, jo. A mně to přijde tak krásný, jo, jakože nic dalšího k tomu nepotřebuji. Teď se předběžně domlouváme s jedním deníkem na téma návštěvy sportovišť v České republice a jejich komentování z pohledu architekta. Myslím, že to potenciál má teda, jako, to jako, tam ten prostor pro nenávist jako cítím velký. Jo. No a tohle to je realizace Bjarkeho Ingelse a jeho kanceláře BIG, takzvaná Meka, která se otvírala v tu dobu, kdy jsme tam byli, ale my jsme se na to podívat nejeli. Tak zajdu se na to podívat někdy jindy, tohle to jsou fotky z internetu a jenom jakože asi před těma 15 lety bych se nejspíš jel podívat jenom na to a dneska jsem se jel podívat na rekonstrukce paneláků, protože mě to zajímalo víc. No, tak. A je to krásný dům. A o kousíček vedle je Cité Frisch, neboli 49 rodinných domů a dvojdomů pro zaměstnance cukrovaru z roku 1926 od Corbusiera. Jsou to taky výrazné barvy. Corbusier většinou v tuhle dobu dělal všechno bílý a tady měl strach, že ty bílé kostky pro majitele cukrovaru už by byly trošku moc a tak jako trochu hrábnul do svý barevné palety a je to moc pěkný. A je to strašně zajímavý zážitek, protože celý ten areál byl před mnoha lety ruinou, to je dlouhý příběh, kdy tam město odmítlo zavést vodu, tyjo, nikdo v tom nebydlel několik let a tak dál. A do dneška část těch domů je totální ruina, část těch domů je docela slušně zrekonstruovaných, takže když si tam uděláte výlet, tak se můžete podívat a můžete vidět obojí, můžete vidět, jako, když se o to někdo stará, když se o to někdo nestará. A tady to miluju, takovýhle věci tam najdete, takovýhle kombinace.
A tohle je tam 7 typologických druhů těch domů. Tenhle ten je nejblíž k lesu, což je taková přírodní rezervace, tak aby to vzduchem profukovalo tady tyhle ty venkovní terasy. A za mě moc pěkný. Tenhle ten dům, to je světová legenda, protože to byl taky takovýhle dům a jako akorát plnej, jo, jako na střídačku. A já vždycky, když si ho prohlížím, tak si říkám, jak málo stačí, abyste ten dům do jistý míry jako úplně zničili, ale dneska už jsem smířlivější, jo, bych to nenazýval zničení, ale prostě jako, že tomu dodali jiný charakter, jo. Takže atika, tady zalomíte okna, přidáte tady tyhle ty květináče a je hotovo, jo, jako v podstatě. A práce nejvýznamnějšího architekta 20. století a vy jste to dokázali vyřešit jako za jedno horký odpoledne. Takže vždycky se mi vybaví taková věta mýho táty, jo, který říká, jako když máte minimum informací, dokážete neomylně dům zasáhnout na jeho nejcitlivějším místě. A myslím, že ty lidi to opravdu dokázali. Takže jako za mě je to dneska nejdůležitější dům celý té lokality, ke kterému by se měli vozit exkurze z celého světa. Jo. A kdykoliv Čech uvidí vodní hladinu, tak míří k ní, že jo, to prostě, a taky jsem nad tím vždycky přemýšlel, že když jsem malý, jak mě jako mrzelo, že nemáme moře, ale já myslím, že to je výhoda, jo, že vlastně dneska to vidím tak, že si toho tak vážíte, že vlastně z toho máte takový zážitek, že to je lepší, než kdybyste ho měli, jako, vlastně. Takže my ho máme, že jo, dneska, no. Tak tohle je Pilátova duna, asi znáte, předpokládám, největší písečná duna v Evropě, a taková anomálie v jižní Francii. A mně se jako strašně líbí tohleto, jo, kdy vlastně jako je nafoukaný ten písek do toho lesa. Jo. To, já mám hrozně rád změny kontextu, kdy najednou jako les, ale s pískem. Jo. Tak jakože vlastně v tu chvíli jako mě to zajímá. Potom, až projdete tím lesem, tak už to zase tak zajímavý není. Je to prostě takováhle velká hora písku. Ale je, tam je fantastická ta kombinace les, písek, voda. Jo. A když se ocitnete nahoře a můžete to vidět všechno pohromadě, tak je to strašně krásný zážitek. No, tak. Je dobrý si sundat boty, je, ale to jsme si fekli až pak. Tady tyhle lidi jsou tam vidět, jo, dole. Tak ty předtím udělali závod, jo, jako dolů, který trval 20 vteřin. Mě bavilo to sledovat pak. Vlastně to vám vydrží 10 minut, jako si dívat, jak se snaží dostat nahoru. No. Zase, jo. A vedle nás je teda vojenská rezervace na testování nevím čeho, ale jako vy jedete takhle mezi stromama a je to nádherný. Chtěli jsme si zaparkovat někde u moře, nakonec jsme zaparkovali takhle na jídlo, bylo to bezvadný. Tak. Rychlej průjezd do Baskicka. A tohle je klášter, který se jmenuje Aranzazu. Klášter v Baskických horách. A naprosto pozoruhodný poutní místo, který doporučuji každému, kdo má rád přírodu a chození v přírodě a po horách, protože z tohohle toho místa vycházejí všechny různé trasy a je to prostě zajímavý. A já jsem to chtěl vidět především z toho důvodu, že Francisco Javier Saiz de Uiza na začátku 50. let a tu věc dostavil a dokončil a vlastně o baziliku a o úpravy veřejného prostoru a hostel pro poutníky. A to je architekt, který zemřel v roce 2000, narozen 1918. A je to taková jako opravdu jako hvězda španělského modernismu 50. 60. let. A vždycky jsem to chtěl vidět a nikdy jako, no to není na žádný trase, jo. A to opravdu musíte jet kvůli tomu. A tak my jsme tam přespali. A mně to přijde prostě úžasný. Jo. Jako úžasný místo s atmosférou. A co mě vždycky zajímá je, jak vypadá to okolí toho. Jo. Já jsem to moc nekomentoval, ale vy jste to viděli u toho bydlení v tom Bordeaux. Že jo. Prostě viděli jste, jak vypadá to bezprostřední okolí, myslím, kolem toho paneláku. Jo. Tak tady je to něco podobného. Když se díváte, jak vypadá bezprostřední okolí takovéhle kláštera a díváte se, jo, tady Janek mi ukazuje, kde všude se dá zaparkovat. A z toho se stal takový jeho sport, to ještě uvidíte potom. Ale když se prostě podíváte jako na tu nádhernou krajinu a do té krajiny jsou zasazený jenom věci, co s tím přímo souvisejí, nebo jsou z kamene. Tamhle to je ten hostel pro poutníky. Jo? Znamená, jako kdybyste se chtěli ubytovat, tak tuším za 25-30 euro je možný se ubytovat jako v takovémhle jako brutalistním komplexu ze 70. let, který je skvělý.
Ale tohle je prostě jako monumentální věc. A ráno vstanete, dáte si snídani a jdete se k tomu podívat. Zase nic navíc. Jo. A vejdete dovnitř, zjistíte, že otvírají v 10, což znamená, že od 9 už je otevřeno. A, takže vstoupíte dovnitř, se tam sami, jo, nikdo tam není. A nejlepší počasí vždycky tohleto, jo, jako jsou stavby, kterým slunce nesluší. A myslím, že tohle je jedna z nich. A se stoupíte dolů do podzemí a ocitnete se v takový jako železobetonový kamenný raketě. Doporučuju, no. Arant Zazu. Tady zapomněli na odpadkový koš, moje oblíbený téma, jo, jakože, nebo já jsem zapomněl, že se dá udělat lavička bez odpadkového koše. To je vstup do toho hostelu. A člověk, který sloužil mši přijel tím letím. Jsem si říkal, jako dobrý oddíl, jo, jako. A kdysi někdo, myslím Miloš Čermák, dával na Facebook dával otázku, prý jako nejvýznamnější firmy a historie lidstva, tak mu tam někdo napsal tesařství Josef a syn. A tak to funguje, jo. Přijel ještě s pár kámošema. Asi jako nedělám si legraci, jo, jako opravdu. Krásný. Když odsud odjíždíte, tak odjíždíte takhle, jo. Jedete 20 kilometrů něčím, co vypadá takhle. Prostě to přijde úplně nádherný. Jo. Tak, rychlej průjezd Španělskem do Salamanky. Tohle je asi o 700 kilometrů dál, jo. A krásný studentský město, univerzitní, taková Olomouc, bych řekl, 150 tisíc lidí nějak, snídaně v trávě, kde jako najednou skončí město, začne divočina, je prostě takováhle zaplavovaná část. Tohle mi chybí, jako myslím si, že to v Praze, jako, že přece jenom takovýhle části jako by se u Vltavy a u Berounky najít dali, no. Nejkrásnější benzinová stanice, kterou jsem v životě viděl. Palác. Zase jo, nic navíc. Tržnice. Vždycky miluju takový ty debaty v Česku, jako kdyby to bylo z jedné barvy, tak to bude nuda. Jasně. Jo, a nevím, jo, jako je to nuda, jo. Jako, prostě, tak je to z jednoho materiálu, svítí do toho slunce a jako mě to vyhovuje. A já jsem si půjčil auto od Seatu a oni, když mi ho půjčovali, tak říkali, ještě vám dáme do kufru koloběžku elektrickou. Jo. A fakt mě proletělo hlavou, jsem si říkal, taky krám, tyjo, jo, akorát prostě to zabírá místo, prostě k ničemu mi to nebude. A hodně jsem se hodnotil. A ještě krátce vám tam potom pár věcí ukážu, proč. Tak tohle Janek výjíždí do Portugalska ze Španělska. Skoro kdykoliv se objevil takový nějaký delší, táhlejší kopec, tak jsme vždycky vytáhli koloběžku, jeden jel autem, druhý na koloběžce, ten na koloběžce dostal minutový náskok, jo, prostě řekli jsme si, za jak dlouho, kde, jako na mapě, prostě bylo to skvělý, jo, skvělý. Takováhle to je krajina prostě prostředku Španělska, dělící opěrný zdi, zvířata. Mně to přišlo úplně nádherný, no. A do toho asfalt, bez toho asfaltu to tak hezký není. A to jsem pochopil ve Spojených státech. Je to nejefektivnější a nejlepší ochrana přírodního bohatství. A protáhnout tudy dálnici, a kdykoliv to uděláte, všichni fotografové zůstávají ve vzdálenosti půl kilometru od té dálnice. Jo. Zastavíte na odpočívadle, ujdete 200 metrů, děláte si fotku, viděli jste Joshua Park, nasednete zpátky do auta, jedete pryč a neníčíte ten národní park.
strašně jednoduchý. Když tam tu dálnici neuděláte, tak všichni jedou bůh ví kam až prostě dovnitř a snaží se to vidět. Takže nejlépe při okraji jako vlastně něco takového natáhnout. Je to. A já jsem si koupil takového průvodce portugalském a je to průvodce portugalským vnitrozemím. Nic jiného tam není. To znamená, to, kvůli čemu tam 99% lidí jede, tam není. To mi přišel skvělý koncept. Jako vlastně, průvodce portugalským vnitrozemím, to chci. A vlastně, jako, já nevím, navštívili jsme možná 5 nebo 10 míst na základě toho a je to úžasný. Teď jsem to půjčil svému bratranci, který podle toho teďka jezdí Portugalskem a vrací se někdy za týden. Tak kdybyste měli zájem, případně dejte vědět, rád půjčím, jako k ničemu už mi to není. A, takže průvodce od toho, aby ho někdo používal, tak napište klidně na adam.gebrian@gmail.com, rád někde v centru Prahy předám. Jo? Když ne, za váma nebudu muset nikam daleko jet, tak v centru klidně. A tohle byla třeba vesnice, na kterou jsme se na základě toho jeli podívat, ta se jmenovala Sortela. A já myslím, že jsme tam potkali 2 lidi v té vesnici. A je to takováhle opevněná vesnice v horách. A záměrně ukazuju ten záběr s těma větrnýma elektrárnama vzadu, protože tady možná taky budu mít nepopulární názor, ale mě dlouho trvalo, než jsem zjistil, že možná je nepopulární. Mně se hrozně líbí ty větrné elektrárny. Jako přijdou mi úplně nádherný. A vždycky, když nějakou vidím jako na horizontu, tak jako se mi zvedne nálada. Jo. A jako asi kdyby mi ta vrtule jako se točila kolem rodinného domu, tak by mi to možná vadilo, ale jako ve větší vzdálenosti mi to přijde fakt skvělý. A vlastně přijde mi to takový jako prostě jako od Christa Land Art, jo, jako kdekoliv to sleduju. A tady v kombinaci s tou středověkou vesnicí mi to připadalo úplně výborný. Ale ta vesnice je takhle prostě z kamene, vy si můžete projít po hradbách kolem dokola. Znova budu říkat nic navíc. Jo. Takhle to vypadá, když se díváte kolem ní, jako do okolí. Je to v podstatě na španělských hranicích. No. Sortela. Zaparkovat se tam dá dobře, takže pojď. Zase jo, bez lidí a dobrý, ne? Jakože, jako, vypadá to sice jak po morový ráně, ale jako... Janek parkuje, no, zase, takže pojď. No a dojeli jsme do městečka, který se jmenuje Covila v Portugalsku, takže to je konec nějakého 3. a 4. dne. A tam já jsem strašně chtěl vždycky vidět tohleto. A je to lávka pro pěší, která v obci, která má myslím 20 000 obyvatel zhruba, nebo možná trošku víc, propojuje 2 břehy, které jinak opravdu nejsou tak snadno dostupné. A my jsme tam přijeli relativně pozdě, už někdy kolem 8:30 večer. A já jsem si myslel, že už jako z toho nic neuvidím. A v tu chvíli jsem si vzpomněl na tu koloběžku v tom autě a asi 3/4 hodiny jsem jezdil nahoru, dolů, jako po okolí a z toho všeho jsou tyhle ty záběry. A během té chvíle Janek stačil přejít nahoře akorát tam a zpátky a jako já jsem viděl tohle. A je to přijde jako nádherný. Je to lávka pro pěší, jo, je 4 metry široká a vlastně strašně mě pobavilo, že se mě někdo ptal třeba v Česku nebo na Instagramu se mě doptal, jestli se na tom dá jezdit na kole. Jo. A vám pak ukážu záběr. Jo. A to trochu vidíte. Dá, jo, není tam na to žádná značka, jo? Není tam na to žádný speciální pruh, jo, prostě, není tam prostě jako napsaný dávek, buďte k sobě ohleduplní, nic z toho tam není. A normálně tam fakt jako lidi chodí pěšky i jezdí na kole. No. Tady jenom si všimněte takových pár takových detailů, které vám potom ještě ukážu. To je původně ta lávka bílá od architekta Karila de Grassy, nádherná minimalistická věc. Tohle je k tomu dodělaný dodatečně, kdy jako po úspěchu jsou ještě dodělaný výtahy, abyste se dostali ještě až nahoru úplně. A tam jsou použitý takový jako cementotřískový desky a i jako v krásném slušném Portugalsku je, myslím, potom na tom jednoznačně vidět, že to je materiál naprosto nevhodný pro veřejný prostor. Ale takhle je, tohle je noční osvětlení, že jo? Jo. uh,
A potom už jako Janek mě lehce nesnášel kvůli tomu, že kvůli tomu mostu jsem nám našel ubytování s výhledem na ten most. Což byl fakt dost příšerný hotel, ale dobrý. Tohle bylo, jako to se mi taky strašně líbilo, to byla snídaně v tom hotelu, kdy to je také bývalý panelák a najednou prostě zblízka si můžete prohlídnout lampu pouličního osvětlení. Člověk, já mám tyhle ty změny kontextu strašně rád, jo, vlastně, jako, že mi to přišlo zajímavější, než to, co je zatím. No. Ale to, jinak to město je krásný. Schodišťová hala, dostavba k poště. Jo, to je, jak jsem říkal, lehce nevhodný materiál. Když zjistíte, že ho dokážete rozbít, tak když se to podaří jednomu člověku, tak to jako prostě rozbije každý, že jo. No a tady se mi strašně líbila jedna věc. Je to tam nahoře někde napsaný, takže to je prostě lávka. A co tam je nahoře napsaný? Postaveno podle myšlenky pana starosty. To mi přijde skvělý. Já se strašně těším prostě na tu dobu v Praze, kdy něco takového taky někde bude napsaný. Jo? Že tam bude, no, pan starosta tady tohle vymyslel a pak nějaká parta to dala dohromady, jo, jako vlastně. A jedna jako téma politika versus jako cokoliv jiného. A když jsem o tom slyšel mluvit nějakého zaměstnance NASA, jo, on říkal, Kennedy, tak do konce 60. let musíte být na měsíci. A my jsme říkali, počkejte, ale jako na to my nemáme technologie, to my neumíme, to my nedokážeme, jo. A on říká, to je mi úplně jedno, jako já už jsem to tak v televizi, jsem prezident, tak se snažte, jo? Jako jinak budete mít problémy, to prostě. Jo? A tak sice se toho nedožilo, ale stalo se to. Jo? A když na to pak ten člověk vzpomínal, tak on říkal, mám takový pocit, že to bylo naposled, co ta politická reprezentace nastavila nějakou ambicioznější agendu, než čeho my jsme byli schopni. Od té doby je to vždycky v obráceně. My za nimi vždycky chodíme a říkáme, mohli bychom doletět až tamhle, máte o to zájem? A on říká, ne, to ne. Jo, tak takový dojem jsem tady z toho měl. Jo? Plně to vidím. Jo? Babička bydlí tamhle, abych se tam potřeboval dostat rychle. Zařiďte. Mimochodem, to je jeden taky takový tip. Znáte Jožeho Plečníka, že jo? Prostě architekta Pražského hradu, jako jednoho z nejlepších architektů všech dob. Tak jeho hlavní působiště, kromě Prahy, byla Lublaň. Když se do Lublaně vydáte, tak tam můžete navštívit třeba, řekněme, 40 jeho realizací, které mají nějaký význam pro to město. Když je chronologicky sesadíte, tak zjistíte, že jdou od jeho domu dál do města. No, že nejdřív potřeboval parčík pro venčení psa, tak jo. Pak most na druhou stranu. A takhle pokračoval dál a skončil na Zbytově. Jako cestou měl tržiště, fotbalový stadion, knihovnu a tak dál. A opravdu, když to takhle dáte rok po roce, tak uvidíte, jak to jde jak přímka od toho baráku. Jo. Mně to přijde správně. Myslím si, že takhle mají ty věci vznikat. Ten člověk je dělal pro sebe a udělal je tak dobře, že byli ještě pro někoho ostatního. To je motivace, který naprosto rozumím. To jsou výhledy z toho mostu. Tohle pár takových míst, které jsme navštívili na základě toho průvodce. Takže jako nezajímavý portugalský vnitrozemí. Takhle, no. Foz de Equa. Nic navíc. Skoro bych řekl, že tady je to trošku méně teda, ale... Tohle už je portugalský Špindlerův mlýn a Pio Dao nedoporučuju. Jo, to už je fakt jako moc. No. Se mi strašně líbil to z toho jednoho kusu dřeva. Tradiční soutěž. Vždycky nedokážete odhadnout, jak je ten kopec prudký, že jo? A podle toho se těžko určuje, jako kdo kde bude včas a to dělá tu hru zajímavou jinak. Jako. A tady jsme dojeli schválně, protože tak, když jsem se mluvil, Janka byl se mnou, tak jsem si říkal, tak ho aspoň dovezu k Atlantiku. A tak tady jsme dojeli nad Cabo de Roca, což je teda nejzápadnější mis Evropy.
a poměrně hojně navštěvovaný a opravdu ujdete pár metrů, zaparkujete na příhodném místě a podle mě odsud je to maximálně 15 minut pěšky a ocitnete se na medvědí pláži, která se jmenuje Praia da Ursa. A tohle není jako nějaká výjimečná situace, tohle je konec května, takhle to tam vypadá, já nevím, možná bylo 6 večer, 7 večer, jako opravdu máte takový ten pocit, že Jiříkovo mírové poselstvo dojelo na konec světa, jo? A tam už dál nic dalšího není. Jo? Já nevím, tak každý, kdo by jako chtěl tady trávit čas s malejma dětma, tak to nedoporučuju, ty vlny jsou velký, vítr tak je to studený, koupat se v tom nedá, jo? Jak kdyby má to v podstatě samý nevýhody, ale je to krásný. Tak to bylo takový, jako když fakt ty 4 dny jedete v podstatě, zastavujete jenom výjimečně a pak si vystoupíte tady, tak je to pěkný, no. Já jsem si říkal, jo, dobrý, jako, ale nějaký architektonický změny by to uneslo. Tak jednodenní pobyt v Lisabonu, ten ukazovat nebudu, ukazoval jsem ho minule. A jenom tady zase jízda a lanovkou. A mě se tam strašně líbí, že všechny okna můžete stáhnout, vytáhnout a můžete se s nima vyklonit ven. Jo? A já vždycky, když jako tohle slyším v Praze, tak mi někdo říká, jo, ve starých tramvajích to se dalo odsunout to okno, že jo, v těch nových už se to nedá, to se dá jenom trošku vyklopit, ono to vůbec nevětrá. A vždycky někdo říká, no, to jsou ty nařízení Evropské unie, to jinak nejde. Říkám, jasně, Portugalsko, že jo, středověk asi, nebo já nevím, jo, jak kdyby prostě, ale je zajímavý, že některé věci jdou. No. A mě nejvíc, ta nejslavnější, ta lanovka je Elevador Bika. A tam teda ale opravdu musím říct, že mě to naprosto fascinovalo, když jsem se díval, jak ty paní na balkónech věší to mokrý prádlo, takhle jako vyhoděj tu, já nevím, to prostěradlo, který třeba o 10 cm mine jako celý to napájí ty lanovky. Jo. Říkám, OK, jo, jako prostě, ale dobrý, jako žijou. A pak přijdete na Petřínskou lanovku a tam uvidíte ten 200 metrů dlouhý plot s osnatým drátem, jako jo, který prostě protíná Petřínský sady, aby se náhodou někomu nic nestalo. Tak rozloučení s Jankem, kterého jsme tady vyhodili v městečku, který se jmenuje Montijo, což je na druhé straně Lisabonu. A kdykoliv přejedete lodí v Lisabonu na druhou stranu, tak se ocitnete v úplně jiném světě. Tady akorát jsem si říkal, že jsem měl vzít platební kartu, aby se dostal zpátky, ale stihnul to, odletěl. Takže tím my máme první 4 dny za sebou a čeká nás 21 dní zpátky. A tak, začalo to hnedka takhle. Nemožnost pokračovat dál, kvůli tomu odbočka. A najednou jsme přijeli na nejkrásnější pláž, kde jsem v životě kdy byl, Comporta. A nebýt jako odbočky, tak bychom tam asi nejeli. A cestou jsme minuli v Singnes takovouhle muzeum od dvojce Ayres Mateus. Já vám ukážu ještě několik jejich realizací a jenom bych chtěl říct, že budou mít na podzim v Praze přednášku a hlavně budou mít u Michala Škody v Českých Budějovicích výstavu. A dvojice Ayres Mateus jako opravdu, jako myslím, fantastický architekti, takže už trochu přemýšlejte o podzimní návštěvě v Českých Budějovicích, jako stojí to za to. A tady jsem zjišťoval, že se na tom dá jezdit v různých površích. A jestli znáte populární seriál Top Gear, že bývalý od Jeremyho Clarksona, tak já úplně miluju epizodu z Nového Zélandu, kdy on jako soupeří, že jo, s Mayem, tyjo, kdo bude dřív, kde v nějakém místě a on jede nějakou Toyota Čelika nebo něčím takovým a říká, mám nejrychlejší auto na světě, je z půjčovny. Tak to se vám vybaví vždycky, když si něco půjčíte, no, tak je to tak. Mimochodem, on tam v té soutěži dojede do cíle v autě jiné barvy. A říká, snad si toho nevšimne. To je rybáv. Jo, vidíte ho trošku? Za chvilku odzoomuju. Skvělý. To prostě to nic dalšího nepotřebuje. A tady jsme si na 2 dny půjčili bydlení od kamarádů. Děkujeme, bylo to fantastický.
Tohle jsou veřejné záchody, takový jako obyčejný veřejný záchody. A mně se na tom dá podle mě dobře ukázat, že to je celkem jedno, jaký jsou ty záchody, že dobrý je ten kontext. Jo? A že když máte dobrý kontext, tak tohle může být jako jiný. A kdykoliv při přílivu nateče nějaká voda dovnitř, tak s tím už, tam už se hrát dá, jo? Ale tam tady moc ne, to z toho fakt máte strach. Já jsem objevil ráj na zemi. Prostě to je taky nic navíc. Jo? To je prostě šatny domácí, šatny hosta. Když to překopnete, tak jako je to problém. Jo? Podle mě se tam jako docela dobře dá trénovat přesnost. A pak jsme se ubytovali na dva dny ve městě Milofontes a já jsem zaslechl takový to charakteristický písknutí, tak jsem vzal Filipa sebou, vstupné 3 euro a jako skvělý zážitek, kdy se jdete podívat prostě na místní fotbal, docela to má úroveň a tady rychle pochopil, že za brankou je to nejnebezpečnější. A co se mi strašně líbilo, že jakmile je poločas, tak prostě v poločase patří trávník dětem a všem, který tam jsou. Jo? To, jako to jsou takové ukázky toho normálního života, který mně přijde úplně srozumitelný. Jo? Pískne se do píšťalky, týmy zmizí, vyběhnou děti, běhají 15 minut a pak zase 45 minut hraje někdo jiný. A kulturní sál v Granoles od zase Ajreš Mateuš. Vlastně, co je na tom fascinující, je, že kdykoliv porovnáváte českou architekturu s nějakou zahraniční, tak podle mě jako častokrát někdo řekne, dobře, ale to se nedá srovnat, jo? Chápu, jo? Třeba s Holandskem, s Dánskem, s Německem. Ale s Portugalskem se to podle mě srovnat dá. Jo? Ten stát je zhruba stejně velký, má zhruba stejný počet obyvatel, vedle má souseda, který umí všechno líp. Jo? A, jako, je to úplně jako neuvěřitelně depresivní. A máte za sebou významnou a slavnou minulost a naprosto nezajímavou přítomnost. Jako do toho jako relativně nedávno diktaturu, že jo, prostě následně jako revoluci, následně podporu Evropské unie, asi tak stejnou jako u nás, jo. A jejich životní úroveň je o něco nižší než naše. A když vás to bude zajímat a dáte si takový na Numbeo porovnávání životní úrovně, tak zjistíte, že kupní síla průměrného Lisaboňana je o 30% nižší než Pražana. Jo, takže jako tam už je to srovnání fakt docela dobrý, ale nevycházíme z něho moc dobře. A tohle je obyčejný dům, jo? Jako není, to není technologicky žádný zázrak. Tak, co je tohle? To je domov důchodců. To je normální portugalský domov důchodců od dvojice Ajreš Mateuš. Všichni jsou vevnitř, protože bylo asi 36 stupňů, takže tam chodím jenom já s Filipem na zádech. Oni se na nás dívají zevnitř, ale já myslím, že dobrý. Portugalský styl. Tak mohl by to být nějaký luxusní hotel, že jo, jo, prostě není, je to domov důchodců. Potom jsme si od kamarádů na 5 dní půjčili tenhle dům. Taky děkujeme. A bylo to fantastický. A když jsme se domlouvali, tak říkali, jo, klidně, akorát je tam problém. Teď tam jako nějaký dělník překopnul kabel, takže tam nejde elektrika. A jsem si myslel, že jako, no, dobrý, tak vyzkoušíme a odjedeme. A nakonec to bylo fakt skvělý. Jo, jakože zjistíte, že to na nic nepotřebujete. Naštěstí tam tekla teplá voda, kterou spínala baterie na plyn. A jinak jako vám to k ničemu není. Večer si zapálíte svíčku, byl tam plynový hořák a jako bylo to nádherný a jediný rozdíl je, že fakt nekoukáte večer do mobilu, jo, mluvím za sebe. Takže bylo to skvělý a je to trojdomek práce Stanislava Fialy. A tohle je městečko Obidos a tohle je místní antikvariát. A opravdu jo, jo, to se tam prodává ty knížky. A do toho jsou vloženy takové jako místní speciality a mně to vlastně připadalo jako skvělá kombinace. Skvělé, jasně, chápu. V
kostele je knihkupectví. A tohle už je o kousíček vedle, to je Nazaré, tam jsou ty největší vlny Praia del Norte. A mně se líbil tenhle záběr z lanovky z Petřína, jedete dolů a máte takovýhle výhled, tak vlastně to je jejich lanovka z Petřína. No. Město, pláž, voda a to nejzajímavější se vždycky odehrává tady. Jo? Že to je, platí jako pro architekturu, že to rozhraní a je vždycky nejdůležitější. Když se vám to bude fít dobře, tak je to v pohodě. Když je to dostatečně proměnlivý a pestrý, tak. Největší portugalská písečná duna, menší než ta Pilátová. Zase to jsou ty laguny, do kterých při přílivu nateče voda a jsou dobrý na kajtování, ale i na hraní si. A teď zase, jo, vstup lidského designu do tohohle prostředí. Venkovní sprcha a sezení ve stínu na přezutí. To je tak krásný. Jo, kdyby prostě, jak je to tak minimální, jednoduchý, obyčejný z jednoho materiálu, tak, takhle si to představuju. No. Další rybář. Jako důchodce, odpolední zábava. Jo. Alcobaca a fantastický klášter prostě v centru malinkého městečka. A úplně překrásný setkání měřítek. A zase malý rodinný dům od Ayres Mateus. S úpravama okolí, ten dům je jako atriový, jednopodlažní, tahle část vyrůstá nahoru, k tomu připojený opěrný zdi, mostky, tohle ponechaný v přírodním prostředí. Nic extra jako drahýho, nebo nic extra exkluzivního, ale... A poslední portugalský město Elvas, protože jsme to se rozhodli nejet dolů po pobřeží, ale jeli jsme do města, který se jmenuje tohle Badajoz, už ve Španělsku. A my jsme jeli především sem, a což je Merida. A Merida je prostě město snad s největším množstvím římských vykopávek, co jsem v životě viděl na jednom místě. Ale v Meridě stojí takovýhle muzeum a práce Rafaela Monea, a mimořádně důležitýho architekta, spíš skoro až historika architektury než architekta, který vyučoval dlouhodobě na Harvardu historii a porozumění dílům minulosti. A v Meridě udělal takovýhle muzeum římských vykopávek a je to jedna z nejkrásnějších věcí, co jsem v životě viděl. A takže je to takový ten, je to prostě dům, do kterého, jenom kvůli kterému stojí za to někam jet a strávit tam nějakou dobu. A tohle je můj koloběžkový výlet, takže já jsem se na něho jel podívat takhle večer, projel jsem se po městě, podíval jsem se na různé věci, které nebudu moc komentovat, ale byly krásný. Most od Kalatrávy. Takhle vypadá ze spodu. A pro mě mnohem zajímavější most o kousek vedle. Potom tady jsem si zažil svůj moment z Terminátora 2, jo, jako kdy a prostě vyschlým řetištěm na koloběžce můžete jet několik kilometrů a je to jako zábava kolem různých římských vykopávek. Potom jsem zahlídnul tohle a okamžitě jsem si vzpomněl, že to znám. Že to je skatepark od dvojice Selga Scano. Vjel jsem tam na té elektrické koloběžce, okamžitě jsem musel podepsat a papír, že jsem tam na vlastní nebezpečí. A v momentě, kdy jsem ho podepsal, tak jsem si tam mohl dělat, co jsem chtěl. A vlastně jsem si uvědomil, že takovéhle věci v Česku moc nevznikají. Že jenom jako málo kdy jsme schopni udělat něco pro cílovou skupinu ve věku, já nevím, 12 až 17, protože nejspíš nemá volební právo, tak je každému úplně jedno a už nejsou roztomilí, že jo, takže jako... Takže prostě sem se žádný veřejný investice nesměřují, ale jako vlastně to přijde důležitý a je to skvělý. Je to takováhle jako laminátová konstrukce, jsou v tom záchody a místa, kde se můžete schovat před deštěm, jedna je horolezecká stěna a ve zbytku si můžete blbnout. Jako, jo, vlastně. To už tak jenom za jízdy jsem jako vždycky fotil. A tohle je nejvýznamnější stavba 20. století. A práce Corbusiera, jmenuje se to Domino. A doporučuji z roku 1912 nebo 13. A Domino, opravdu, když to vygooglujete a přidáte k tomu Corbusier, tak to pochopíte.
No a tohle jsou potom záběry z vnitřku toho muzea Fímských vykopávek. Nádherná cihlová architektura, kde zase nic navíc, jo, takže všechno z cihel, do toho svítí slunce a jak se to slunce pohybuje přes den, tak se mění atmosféra toho muzea a vy si můžete prohlížet ty věci, které jsou tam umístěny. Takhle vypadá chodba k úředníkům, jo, jako vlastně. Kabely tahaný po zdech, že jo, že do cihel se neseká. Nádherný instalace, jo, vždycky. Železo, kámen, na tom exponát. Takže Muzeum zimských vykopávek Merida. Zase vizuální lázně, jo, prostě. Dolů se stoupíte do podzemí, do krypty, plně stejný. Takovýhle náhodný domy. A tady jsme v Seville. Tohle je jedna z nejslavnějších prací německého experimentálního architekta Jürgena Mayera, takzvaný Metropol Parasol. A pro mě je to zajímavý z několika důvodů. A na to byla otevřená architektonická soutěž. A odborná porota vybrala 3 finalisty a nechali veřejnost hlasovat o tom, kdo má vyhrát. A veřejnost vybrala tenhle ten návrh. A takže jako ne, že by odborná porota veřejnosti vnutila tady tohleto. Tohle si sevilská veřejnost vybrala sama. Je to v historickém centru. A je to dřevostavba. Železa je tam teda dost, ale to jsou lepený dřevěný vazníky. A dole pod tím je archeologické naleziště, vykopávky, do kterých jsou tady tyhle ty sloupy propíchnutý. A na střeše nad těma vykopávkama je takovýhle opravdu venkovní veřejný prostor, který jak je zdvihnutý nad ten okolní terén, tak logicky se tam nedostanou auta. Takže vy jste prostě, máte tam nějakou zábavu nad nima. A tohle všechno nad váma je vlastně slunečník, to není nic jiného. A to poskytuje stín, což je prostě velká hodnota. A nahoře je taková jako restaurace s kavárnou a možnost vyhlídky. A to je všechno. Takže když jsem ty fotky někam dával, vždycky někdo říkal, k čemu to je, jo, to k ničemu není. No jasně, to k ničemu není, to poskytuje stín. A tohle je podle mě nejtvrdší kritika toho projektu. Je to hnedka vedle. A jako má to podobnou roli a řekl bych, že to je o něco lepší. Jo. Ale tady jako to jsou takové věci, co prostě nezapomenete. Jo. My jsme, tak já si se synem během té cesty samozřejmě hodně vyprávíme a jako mu něco vždycky říkám a tak. Ale když jsme dojeli večer do ubytování, tak my se vždycky bavíme. Já už jsem unavený kolikrát z toho vyprávění, tak se snažím, aby mluvil on. Jo? A tak mu vždycky říkám, tak co jsi dělal dneska? Jo? A on říkal, táto, dneska jsem běhal nad střechama Sevilly. To přijde dobrý. Jo? Jako, tak mně to přijde, že tak to za těch pár desítek milionů euro stálo. Jo? Jako, jestli tohle si tříletý dítě pak pamatuje, tak dobrý. Dobrý zábradlí, jo? Jako, kde se o něho nemusíte bát, jo? Že ho necháte běhat. Tady jsme ve městě, kde jsme vůbec neměli být a to tak asi vždycky bývá, že to jsou ty nejlepší města. Takže my jsme se chtěli ubytovat v Kádizu a akorát, že už jsme nestíhali do Kádizu dojet a tak jsme se ubytovali ve městě, který se jmenovalo Jerez de la Frontera. A teď já jsem si říkal, Jerez, to já znám a tam se jezdí motocyklový závody jako v Brně. To je jediný, co jsem o tomto městě věděl. A jinak možná, že budete vědět, že odsud pochází Sherry, protože Angličani neumějí říct Jerez, tak říkali Jerez. tak opravdu. A jinak je to 200 tisícový město, ve kterém jako vlastně jsme v tu dobu koncem května nebo začátkem června nenarazili na turistu a strašně se nám tam líbilo. Tohle je výlet do Kádizu, jenom krátkej, jo, úplně nádherný stromy. A tam jsme se šli vykoupat na pláž a kamarád Tomáš Kalhous mi napsal, a plavete s Jamesem Bondem. A
Já jsem vůbec nechápal a pak jsem se na to podíval a poslední bondovka s Piercem Brosnanem, která se jmenuje Die Another Day, která takzvaně začíná na Kubě, tak celá ta Kuba je natočená v Cádizu, že? A, takže to je jako opravdu jako 15 minut z Cádizu a takže tam přímo na pláži jsme si pouštili, a, jak Hail Berry vystupuje z vody a Pierce Brosnan vede neuvěřitelně trapný dialog na téma ornitologie a to jako opravdu úplně cítíte, že to je konec téhle postavy v bondovské sérii a že už to nemůže dál pokračovat a taky to dál nepokračovalo. Ale vlastně mě to pobavilo, jako že Kuba je Cádiz. A v Cádizu jsem se šel podívat na realizaci Alberto Campa Baeci, která se jmenuje Mezi dvěma katedrálami. A je to takový jako bílej minimalistický prostor v historickém jádru, skrz kterých se máte dívat takhle krásně na moře. A je dokončený asi před nějakýma 7 lety a je to dneska úplná ruina. Jako na těch fotkách, na těchto byste to neviděli, ale pak se podíváte na takovýhle a okamžitě to pochopíte a zjistíte, že prostě tady se ten minimalismus nechytil a nenašlo si to svoji náplň a je to prostě vám to líto, protože si představujete, že by to opravdu mohlo být krásný a ono na těch fotkách je to trochu je, jo, ale ve skutečnosti moc ne. A tohle je první bezbariérový přístup do kostela v životě, který se mi líbil. Jo. Jako jsem si říkal, tak tady se to někdo opravdu nesnažil schovat. Jo. Tohle jsou právě záběry z toho Jerez de la Frontera. Tady jsme ve Vejer de la Frontera, úplně nádherný bílý městečko na kopci, 15 kilometrů od pobřeží. Prostě to není potřeba nic dalšího, jo? V Andaluzii úplně překrásný. A tady mám takový zážitek, jo? To vždycky, nevím, jestli člověk má takovýhle věci říkat, jo? Jako o svých naprosto omezených jako schopnostech. A jsme tady vystoupili a já jsem si říkal, tyjo, to je dobrý, jak se to jmenuje? Trafalgar. Proč se to tady jmenuje Trafalgar? Proč se to tady jmenuje po londýnském náměstí? A pak jako vám samozřejmě prostě o chvíli později dojde, jako že to je ten Trafalgar, který ale já jsem neměl nikdy místně zafixovaný. Já nevím, jak vy, ale jak prostě mě nikdy nenapadlo, kde to je. Já jsem věděl, že to byla námořní bitva, věděl jsem, že to je poslední námořní bitva Plachetnic, věděl jsem, že tam zemřel Nelson, jo. Ale kde to je? To jsem neměl nejmenší tušení. Jo. Říkal, dobrý. Jo. Tak tady, jo. A tamhle to poprvé v životě vidím Afriku a my jsme s Filipem četli od Zdeňka Millera a robota Mickeyho a jak prostě Alíka vrací zpátky do Afriky, takže jeho nadšení z toho, že tamhle je Alík a Afrika, prostě bylo úžasný. No ale rodinu jsem sem přitáhl samozřejmě kvůli tomuhle domu. Takže Filip s Markétou se koupali na pláži a tady myslím, že se mi podařilo jim ani jako neříct, že jsme tam kvůli tomuhle domu a říkal jsem, že se jdu na půl hodiny projít a šel jsem se na to podívat. A to nejsou moje fotky, tohle to jsou jako samozřejmě oficiální fotografie, ale je to takzvaný Infinite House, neboli nekonečný dům od Alberto Campi Baeci, což je ten, co dělal ten dům v tom Cádizu, co jsem vám ukazoval před chviličkou. Takže když dáte Infinite House Cádiz, tak to najdete. Je to prostě skoro vždycky stejný. U těchto těch rodinných domů se nikdy neuvádí lokalita, ale prostě, když udělají takovou chybu, že napíšou Cádiz, tak mě trvá 10 minut, než ho najdou. Že jo? A je to třeba 50 kilometrů daleko, ale najdete to. Jo? Takže mě to zajímalo. Dneska už tam si bylo zábradlí, ale je to nádherný dům. Jo? Teda. Zase nic navíc, že jo? Tady se blížíme k Gibraltaru. Zase pohled na Afriku. A tady tohle to jsou věci, které jako chápu, že některý lidi tyhle ty turistické věci nemají rádi, ale my je s Markétou máme rádi. A takže Filip tady si rozjel za euro 5 cent a na ten mu to tam natiskne gibraltarskou skálu. Jo.
A tohle on udělá, aniž by mu to jako kdokoliv řekl. On sedí v tom autě a tady zakřičí v tom autě: táto, to je ta skála, co mám na té minci. A říkám, jo. Prostě a tak mně to přijde fascinující, jak si to dítě dokáže spojit a taky, že jo. A mimochodem do Gibraltaru je jeden z nejlepších vjezdů na světě. Nevím, kde jste to zažili autem, ale jedete přes mezinárodní letiště, takže jedete přes runway, zvednou vám závory a vy přejedete napříč runway. Je to nádherný. A tady jsem říkal, že Filip si ráno bral tohleto tričko a jak kdyby tušil, kde budeme bydlet. Jo? A to prostě nevymyslíte. A bydleli jsme tady, a takový holandský koncept, jako jste na hranicích s Gibraltarem a přespíte na vodě. No. Jako, tu fotku mám rád, ale jak mi někdo ji okomentoval, že tam vidí něco z Shining s Jackem Nicholsonem, tak se toho od té doby neumím zbavit. Potom už jsme relativně spěchali, takže můj zájem o architekturu se soustředil na benzínové stanice. A tohle to jsou Repsolky od Foster and Partners a jsou skvělý. Jo? Jako, nebo prostě mi to přijde úplně úžasný. A voda teče dovnitř a odtíká tím dutým sloupem. Že? Jo. Tohle je taky taková věc. Jsem si všiml, že celou řadu lidí tohle docela děsí. Jo. Tohle to je Almeria a jsou to stovky kilometrů čtverečních foliovníků. Myslím, že já nevím, jestli to je 80% evropských rajčat nebo něco takového. A když tím projíždíte, já z toho nemám moc záběry, ale skrz ty foliovníky vede spousta takových jako malých prašných cest a když tam jedete autem, tak na vás opravdu padne pocit, že tady, když píchnete, tak je to naposledy, kdy vás někdo viděl. Jo? Myslím si, že to auto tam může zmizet jako i s kompletním osazenstvem a už ho nikdy nikdo nenajde. Ale já proto mám nějakou zvláštní slabost, vám ukážu za chvíli. Tohle jsou výhody cestování mimo sezónu, kdy se můžete ubytovat v takovémhle hotelu, stojí to pár korun a máte z toho naprosto fascinující zážitek. Jo? To je v zásadě zařízení pro lidi ve věku 70+, a tomu je uspůsobený jako prostě všechno, co se v tom odehrává. A je to jako, myslím, že jako Milan Kundera by tam nalezl jako nekonečnou inspiraci pro třeba nějaký román. Ale je to zážitek velký, jo. A tam strávit třeba den nebo dva. Já už jsem se naučil, že když mají v recepci hotelu model, tak to většinou stojí za to, jo. No a tak to je ono, tady jsme bydleli. A tohle je vlastně foliovníkový svět, jo? Který naprosto dokáže spolknout jako jednotlivý města, jo? Jenom přizumuju. A jako mě to svým způsobem přijde nádherný. Jo? A ještě to ukážu na takový nadhledový fotce. Tohle to je Desierto de Tabernas, neboli nejsuší místo Evropy a místo natáčení všech filmů Sergio Leoneho. A včetně Tenkrát na západě a Prohra z dolarů a tak, jo, takže tamhle v Texas Hollywood prostě to probíhalo. A opravdu si říkáte, tuhle krajinu jsem někde viděl, jo. A zase, jo, bez toho asfaltu to není tak dobrý, jo, schválně, že jo, ne. Nic moc, jo, a teď najednou dobrý. Kousky Sierra Nevada, 3000 hory. No, prostě mně to přijde nádherný, jo. Jako vlastně, jak to všechno má takový naprosto nepravidelný tvary těch různých ker, aby to vyplnilo co nejefektivněji ty jednotlivý místa, vlastně, kde se fakt ty věci pěstujou, až to pak přechází do toho moře. Tak když jsem se o tom bavil se svojí profesorkou Helenou Jiskrovou, která takhle si ze všech Kanárských ostrovů vybrala na návštěvu La Palma, protože chtěla vidět ty foliovníky, no, tak... že jinde moc nejsou. Tady jsem bratrům Chalupovým poslal jejich restauraci. Nedokončený dům, který měl mít předsazenou fasádu, ale nikdy ho nedodělali a teď mi přišel mnohem lepší.
tohle je Cabo de Gata, krásný národní park, kde taky jako si připadáte trošku jak v Africe a je jako kousek jste pod Valencí a Filip říkal, že to jsou dva mamuti, které jdou do vody. Jako, podle mě docela dobrý, jo, jako, fakt jo. A čím víc jste ve vnitrozemí, tím lepší tam mají bazén. To je taky vždycky, že to je jediný způsob, jak vás dostanou dovnitř. A tady jsme v Kartagéně, hrozně se mi líbil ten detail toho odvodnění na ulici. A zase, jo, tohle by mohlo být na Letný třeba. A tohle je Benidorm. A kdo z vás byl v Benidormu? Zkuste zvednout ruku. Jeden, dva, to není moc. Tak, teď si kladu za svůj soukromý cíl dostat vás všechny do Benidormu. A to je naprosto úžasné místo. A já jsem nic takového v Evropě neviděl. A do jisté míry jako Španělsko za Franka, když se rozhodlo, že se zaměří na masový turismus, tak Benidorm byl jejich první produkt. Je to vlastně jako snaha ubytovat velké množství lidí na malém místě u moře, prostě tak, aby si tam užili zábavu. Takže když se tam vydáte, vysoce pravděpodobně 9 lidí z 10 bude ožralej Brit ve věku 40 až 50 let, jo, možná lehce plus, ale i tak. Mně to přišlo naprosto fascinující místo. Je tam asi 300 domů, z nich každý je větší než 35 metrů. Já jsem tam jezdil na koloběžce tady na těch cyklotrasách, které jsou uprostřed silnice. To mi vyhovovalo, protože já rád fotím osovou symetrii uprostřed, takže jako, to prostě bylo jako ráj jako tohohle toho focení. A navíc to skoro nikdo nepoužívá, takže si můžete kdykoliv zastavit a nikomu nevadíte. A evidentně jako jsou na to nějakým způsobem zvyklí a potom si začnete prohlížet ty jednotlivý domy a já jsem se úplně zamiloval do takové jako typologie, která je tam pro ně jako úplně jasná a to je, že ty domy mají dvě fasády. Jedna je co nejkomplikovanější, nejsložitější a největší a má obrovské množství balkónů a lodží a druhá vypadá jak garáže, protože to je odvrácená strana od moře, která je k ničemu. Jo. A, takže na nich jsou všechny že jo, chodby, výtahy a schody, případně sklady a různé podobné věci. Takže vy si prohlížíte domy, které jsou z jedné strany slepý a z druhé strany jako hrozně bohatý. A pak prostě vyjedete nahoru jako na kopec a zjistíte, že to je takový malý evropský Rio a mixovaný s Hongkongem. Jo. A jako já bych tam měl co dělat týden, bych se tam mohl dívat na všechny různé jako detaily a i takhle jsme tam byli asi den a půl a prostě bavilo mě to teda. Jo. Takže je to jasně, když budete chtít vidět nějaký krásný historický město, tak sem nikdy nepojedete, ale když budete chtít zažít nějaký zážitek, který si podle mě pamatovat budete a bude vás bavit, tak jako tak doporučuji Benidorm. Druhý nejvyšší španělský dům po nejvyšším domě v Madridu. Dost hrozný, ale zážitek. A tohle je raná práce Ricarda Bofila. A Ricardo Bofil je do dneška vynikající katalánský architekt, který má dvě úžasné realizace v Barceloně a svou vlastní kancelář, kterou považuji za nejkrásnější kancelář, kterou jsem v životě viděl. Když dáte vyhledat jeho jméno Ricardo Bofil a dáte La Fabrica, tak to najdete. Bývalá cementárna. A druhý je bytový dům Walden 7, a taky naprosto úžasný. A Ricardo Bofil má asi 6 realizací v Praze. A v Karlíně transformace, a například to, kde je ekonomia, a Fórum 1, Fórum 2, a potom takový ten šedej dům a umilosrdných a tak dál. Ale ty jeho, to, co chci říct, je to, že každý architekt, který udělal úžasnou komerční kariéru, to znamená, stal se úspěšným a měl velkou kancelář a spoustu realizací, tak většinou ty realizace z toho pozdního období jsou jako méně zajímavý. Řekněme, že jenom některý z nich jsou zajímavý a spousta z nich není, ale když se podíváte na začátek ty jeho kariéry, tak na tom začátku jsou vždycky neuvěřitelně zajímavé věci.
neznám jediného takhle úspěšného světového architekta, který by na začátku měl něco nezajímavého. Vždycky jako prostě tam něco je podstatného. A tohle to jsou jeho dvě bytovky z 60. let, Lamuraja Rocha a Xanadu. A jsme ve městě Kalp, kousek pod Valencií. A je to jako fascinující místo. Tohle je Xanadu, hnedka vedle. A důležitý je ten kontext, protože najednou zjistíte, že to je tenhle dům a tenhle dům. S tím výhledem na ten kopec na konci. Opuštěný bar dole. A tady mám pro vás důležité doporučení. A přes Airbnb v tom domě můžete normálně bydlet. A nabízí se tam několik bytů jako na pronájem. A tuším, že jako za nás ten zásek byl, že minimální počet dní jsou 3 noci, ale cena, myslím, jako není úplně přemrštěná a 3 noci se tam dá v klidu být. Tak kdybyste někdy uvažovali o tom, jako v místě ve Španělsku vykoupat se, ale být v naprosto pozoruhodném domě, který má vnitřní bazény na střeše, jako vlastně, a když se v něm budete pohybovat, tak vás to celý 3 dny bude bavit, tak je to tenhle ten dům. No. A benzinka zase, docela dobrý, ne? Potom ubytování vždycky jsem nechával na markétě a jako ocenil jsem, že dokázala občas najít věci, jako které mi přišly fakt fascinující. Takže tady jsme se ubytovali v takovémhle domě, kde by mě asi nenapadlo, že někdy v takovém domě budu bydlet, ale užil jsem si to. Tarragona. Já moc nemám rád pěší zóny, ale to je proto, že si pod pěší zónou vždycky představuji nějakou opravdu strašně širokou ulici, ale tady ty uzonky pěší zóny mi přijdou bezvadný, takže jako najednou máte klid. Trach v Tarragoně. Není nic překvapivého, že ty děti si vždycky všemnou všeho, co je dole. Jo. Takže od té doby vím, že věci, co jsou dole, jsou důležitý. To mám rád, takové věci, jo, kdy je to stejně vysoký, ale klidně to může vypadat jinak a nikomu to nevadí. Tady to je snad poprvé v životě, kdy jsem viděl někoho, kdo má rád UNESCO. A vlastně tak jako mi to úplně udělalo jako radost, že jsem viděl jako paní, jak se vrhá na, že se vyfotí s logem UNESCO. Jsem si to představoval v Praze. Jako možná, že bychom to někde měli udělat u Karlova mostu, jo? Že by se to jako pozměnil ten vztah. A krátká zastávka v Barceloně a já mám takovou zkušenost, že když se nám něco nepodaří na poprvé, jak se nám to nepodaří ani na podruhé. Takže jsem Filipovi slíbil, že ho vezmu nahoru na raketu, ale změnili otvírací dobu, takže teď už je možný se tam pouze objednat telefonem dopředu, což jsme neudělali, takže jsme se dovnitř nedostali. Další benzinka, Girona. Nemám na to moc čas, jenom řeknu, že Girona je nejkrásnější město, které jsem na cestě viděl. A jako vlastně, kdybych měl doporučit, tak jeďte na týden do Girony. Jako. A to je jako najednou... Jako nemáme často pořádně rozebírat, jo, ale řekněme, celý to pobřeží od Gibraltaru až někde nahoru k Valencii je tak zničený, jo, jako prostě tím masovým turismem, že když chcete vidět něco zajímavého, tak musíte odjet od pobřeží dál, ale když se na něm ocitnete, tak zjistíte, že jako, je to fakt, jako, to je podle mě ekologická katastrofa, ne, foliovníky, jo, a pak přijedete do Girony a zjistíte, že jsou části v Katalánsku logicky, kde ta kultura toho místa je tak silná, že se žádným turismem se válcovat nenechá. No, jako vlastně bez ohledu na to, jak silný ten turismus je. Ale najednou máte pocit, že jste jako ve městě, který se umí kontrolovat dost dobře. Jo. Krásný detaily, to je vždycky, když něco takového vidím a vím, že to je ze železa, tak vím, že někdo přemýšlel nad tím, aby to něco vydrželo. Přesně tak. Tohle je supermarket na okraji Olotu.
A jenom vlastně mně připadalo hrozně pěkný, jak je zorganizovaný to parkoviště takhle a zase nadkrytí kvůli stínu. Primitivní věc. A my jsme se jeli podívat na tohle. A tohle je jedna z věcí, kterou jsem celý život chtěl vidět, protože, nebo posledních 15 let, protože to považuji za fantastický. A je to tréninkový atletický stadion a na okraji teda katalánského města Olot. A takhle to tam vypadalo předtím. A oni do něho umístili takhle stadion. Je to práce katalánských architektů RCR, držitelů Pritzkerovy ceny. A podle mě to je prostě geniální nápad. A je to jednoduchá úvaha. A oni říkali, že ještě v 80. letech každý fotbalový hřiště mělo kolem sebe atletickou dráhu. Dneska už to tak v podstatě není. Když se podíváte na fotbalové stadiony, jako jak v Česku, tak v Anglii nebo kdekoliv, tak zjistíte, že žádný z nich už kolem sebe nemá atletickou dráhu. A oni si položili opačnou otázku a ta otázka zněla, jestli uvnitř každý atletický dráhy musí být fotbalový hřiště. A odpověď byla ne. A v momentě, kdy se na tom takhle domluvili, tak zachovali existující stromy, některý další tam vysadili a nechali tam výseče pro disk, oštěp a skok do dálky a ten zbytek prostě nechali tak, jak je. A výsledek je, že vy jste prostě na hřišti, běháte mezi stromama, který jsou jak kolem vás, tak uvnitř a je to prostě úplně jiný pocit, než běhat dokola kolem prázdného stadionu. A je to zase, jo, je to primitivní věc. Nemyslím si, že to je nějaký gigantický rozpočet, jo, nebo něco takového, nebo že by to bylo v něčem nedostupný. Tipnul bych si, že je docela dost jako stadionů v České republice by takovouhle jako kůrou mohlo projít. Jo. Tohle je práce toho japonského architekta, kterého jsem zmiňoval, Sou Fujimoto. Takže když se o tomhle domě budete chtít dozvědět víc, tak si puste jeho přednášku, kterou tady měl v kempu. A já si fakt myslím, že byla krásná. A končila tím, že říkal, jako, buďte upřímný, buďte zvědaví, jako, buďte odvážný a ptejte se. A když tohle budete splňovat, tak klidně můžete dělat takovéhle věci. A to je dům, kterýmu se přezdívá Strom. A v zásadě je to prostě dům s malejma bytama a s obrovskýma balkónama. A kdo si mi to okomentoval, že to je jako dům zabraňující sebevraždám, protože když vypadnete z balkónu, tak vysoce pravděpodobně dopadnete na ten jiný. Ale tohle bylo třeba řekněme 5 dnů po dokončení. Takže když někdo se divil, že tam nejsou žádný rákosy a žádné věci a tak, tak nejsou a možná budou časem. Já myslím, že ten dům to unese. Tak něco to stojí, no, takováhle sranda, ale zase to něco poskytuje. Tohle je severní strana směrem ke kruhovému objezdu. V podstatě je to abeceda detailů, které se opakujou. Jo, je to normální systémové řešení. A mně se hrozně líbilo tohle. Tohle je bytovka z 80. let od Ricardo Bofila. Tak mi přišlo dobrý to porovnání. Jo? Bych prostě řekl, že nějaký vývoj tam je. No. A tak to je člověk, který získal čestné uznání v soutěži Central Groupu, ve které zvítězila Eva Jifičná. A tohle je malinká vesnice Santa Eulalia, která je 10 kilometrů od městečka Mio a tam my jsme si našli nejlepší ubytování na cestě a psali jsme si s tím člověkem přes booking normálně, já jsem říkal 21:30 jsme tam, přijel jsem na náměstí, tam uprostřed toho náměstí stál ten jeden člověk. A já jsem prostě jenom dojel, jenom stáhnul jsem okýnko, on říkal jako vítejte, jo, okamžitě mu bylo jasný, že když tam prostě přijelo jedno auto, tak jsme to my. A říkal, tady máte klíče, je to dům číslo 6 a kdybyste měli nějaký problémy, jak se ozvěte, já jsem tady starosta a odešel. Říkal, dobrý, rozumím. A tak jsme tam došli, takhle.
To je on, dům číslo 6. Vejdete dovnitř, jako tohle bylo za rohem náměstí. A takhle to vypadalo uvnitř, jako já jsem si takhle představoval, že bydlel Van Gogh asi jako na jihu Francie. Myslím, že to zhruba mělo jako stejný jako detail. Jo. A druhý den ráno zabouchnete dveře, necháte klíče vevnitř a jdete pryč. Skvělý. A je to 10 kilometrů od tohohle, což je realizace Foster and Partners, most v Mio. A ty pilíře mají 340 metrů na výšku, takže jsou o něco větší než Eiffelova věž. A já už jsem před dlouhými lety přišel na to, že mosty jsou nejlepší ze spodu. Takže vždycky, když vidíte nějaký důležitý most, tak rozhodně přes něj nejeďte, protože ho neuvidíte. A lepší je si jako vyčlenit trošku času a projet se po okolí. A pak jako najednou vidíte úžasné věci a přijde vám to fascinující, akorát nesmíte tak spěchat. No. A já na všechny tyhle ty typy používám důležitou turistickou webovou stránku, která se jmenuje Tour de France. A je to letour.fr. A každý rok, když se díváte na Tour de France, tak tam vidíte jako nepřeberné množství zajímavých věcí. A oni to mají skvěle propojený s webem a s mapama, tak, takže si můžete přečíst, jako, co to je, kdo to je, kdo to dělal. A tohle je hlavní hrdina filmu Cassandra Crossings a je to práce Gustava Eiffela o 2 roky před Eiffelovkou, Viadukt Garabit. A najdete ho asi podle mě 15 minut, 20, no ne, možná hodinu jízdy, ne, možná míní trošku od toho druhého mostu, od toho Viaduktu Mio. Takže během chviličky se můžete podívat na nejodvážnější kus z konce 19. století a začátku 21. století. Nebo a je to jako skvělý porovnání. Tady jsme před 15 lety v noci vylezli na tenhle ten pilíř za deště nahoru. To jsme ještě nevěděli, jsme si mysleli, já jsem si nebyl jistý, jestli na tom jezdí vlaky nebo ne, tak nejezdí, tehdy jsem to nevěděl. A vylezlo nás tam nakonec asi 40, že jo, na tom žebříku, který slouží k tomu, aby se ta konstrukce natírala. A tak jsem přemýšlel, že jsem tam dneska byl, jakože už bych to asi neudělal. Jo. Ale tehdy mi to přišlo v pohodě. A tohle je Corbusierova práce. 3x jsem se chtěl dostat dovnitř, nikdy jsem se dovnitř nedostal, protože jsem zapomněl, že v úterý je ve Francii zavřeno. A až jsme znova dojeli do Dol, akorát, že tentokrát s malým synem, který objevil na zemi tady tyhle ty šipky, a na tom je kočka, že Pasteur miloval kočky a tohle považuji za opravdu geniální vynález. Jo. Ty šipky vás protáhnou celým městem, nevedou k žádnému cíli a je to prostě nekonečná smyčka, po které můžete chodit hodně dlouho. Jako dost dlouho mi to trvalo, než jsem na to přišel, ale jako tady ten malej terorista, který mě vedl od jedné šipce k druhý. A zdálo se mi, že to je jako geniální koncept, jak vám zatajit jako ty nejzajímavější části města, jo? Že vlastně přesně takhle se má postupovat s tím turistickým ruchem. Jo? Ty lidi odvedete někam prostě na okraj, pak se vrátí zpátky, všichni jsou spokojení, ale jako nic důležitého jste neviděli. Jo? A příjezd domů a to je všechno. Díky, jak jsem říkal, žádný hluboký myšlenky to neobsahovalo, ale tak tohle prostě z cesty tam a zpátky. Jo, tak díky moc, že jste přišli.